Ale Milnera si necháva, nie. Majú tam Alisona, Fandajka. To to nie prostě mladí hráči 19-tí kluci, čo potrebujú okolo seba nějakého tatka. Uh -huh. Mhm. No Je tam Salah, ty vole. Majú tam lídrov, majú tam prostě skúsených hráčov. Ale povedali by ste teraz, že Gorecka prostě že ho posadia? Teraz by ste povedali? A Pavlis píše, že existuje niečo ako rotácia máš tam něco, co se hovorí o Liverpoolu? Jestli, jakože... Ne, hostování v Liverpoolu je nesmysl. Dost velký, jakože, jako by se tam posunul. Ne, to ne, to ne. A jakože, hmm. no prostě nebylo to úplně takže by nahradil Messi s Ronaldem, no. no. tak oni čekali, že prostě Odegaard bude vyhrávat za tu loptu. No jasně, no. Tak čo na to raví, že vlastně v portugalské reprezentaci, že tam Martínez vlastně nominoval? Hmm, já jsem za to rád, že tam je jako Roncek. Jako... A je to správné? Záleží na konverzaci s ním. Asi jako podle všech uh, informací, které máme, tak to není správný. Čau, vítám vás u nového videa. Je tady další díl Rozkecána a klasické vás zdraví úderná dvojka Velká Práža. Ahoj. Plus Granuláč, ahoj. A Granuláč samozřejmě ten moment, když začnu mluvit, tak je tady nastoupený a žádá si pozornost. Uh, Velko řekni, o čem si budeme dneska povídat prvotně témata, co máme na, na Hero. Na Hero Hero se pozrieme vlastně na Neapol, na ich šancu v Ligě majstrov a možno na to, že čo s tými top hráčmi, kterých tam mají, jmenový, teda Lobotka, Osimhen, Kvaradona a Kim Injae. Pozrieme se na Real Madrid a nějakou zhodnotíme tu ich sezónu. Pocity zlá Messiho, který vlastně frustrovaný odchádza do šatně Peže a všetko tak nějak nasvedčuje tomu, že by Leo mohl z toho z toho Paríža odísť. Um, Ronaldo byl nominovaný do reprezentácie Portugalska. Velmi zaujímavý ťah nového manažera Martineza a potom máme samozřejmě aj otázky nějaké a ještě nějaké témy ve určite podcastu určitě náskočí. Mm -hmm, mm -hmm. Ok, ok a zároveň na Hero můžete to slyšet live, jako třeba teďka na Discordu, nahráme vždycky každý pondělí, velko má pravidelně spoždění ale nefunguje mu zvuk na začátku. A kromě toho má zalepenou i kameru, že jo, Velko? Jo tak, ty si padal, že mám pustit, ale mě si, že je mám odkryť. Ty, seš jsi prostě klasický IT aktive. A to bylo na schvál, věcí, Jo, jasně, jasně, jasně. To je jasný, jsi prostě jaký ten typický ajťák. Je to tak? Jak Honza. Yes, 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 yes. Jsi takový McTominay našeho podcastu. Silovej? No, ale je tunej. technický. Tak, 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 přesně tak. Mm. Máš sílu, ale technika to není tvoje parketa. Uh, každopádně, uh, kromě krmě těchto retardovaných vtipů, tam můžete slyšet i fotbalové věci. A všechno je to O hodinu delší ty podcasty vždycky, a zároveň to tam vychází i o nějaký 2 tři dny dřív. Takže, takže tak, a Vilko, co budeme probírat na YouTube, na YouTube části? Na YouTube části se teda pozříme na Ligu majstrového, Evropskou ligu, jako to dopadlo rozlosování, pozříme se na Chelsea, pozříme se na nášho oblíbeného Anthonyho. Dále i na našeho Conteho, který teda spustil neuvěřitelnou palbu na svojich hráčů. prostě prdeli <laughs> prostě, jak tam prostě rozmetala té tlačovke. Uh, Pozřeme se aj na že El Clásico samozřejmě a uh, uvidíme, co všetko ještě stíňujeme. Máme tu nějaké také témy, které jsou také velmi důležité, ale možno je uh, teda buď presuneme na hero, alebo možno je přebereme tu. Uvidíme, ako sa rozkecáme. Říkáme rozkecáno. Tak? Nepočujem tě. Jo, já tady boju s granuláčem, snažím se, aby mi neskákal na hlavu. Mm -hmm, rozumím. Ale souhlasím, <laughs> souhlasím za čím co říkáš. Takže začínáme rovno prvou témou a to je vlastně rozlosování respektive Liga majstrov. Tak víme, že uh, vlastně postoupil teda Real Madrid, postoupila Chelsea, Inter Miláno Benfica, City, Bayern, AC, Neapol. Takže to jsou vlastně týmy, které tam máme uh, čo na to vravíš, nemusíme možno rozoberať ani vlastne tie 8 finále, tam vlastne dá sa povedať, že to išlo podľa nejakého scenára, že Liverpool žiadne překopení nedopustil, vieme, že to tam ešte bol, Neapol nedopustil žiadne zaváhanie a tak ďalej, tak ďalej. Čiže čo vravíš na ten los, kde vlastne máme viacero, nechcem povedať, určite k tomu dostaneme, tak môžem to aj povedať takto na úvod, že možno viacero prekvapení alebo týmů, ktoré by tam za nejakých iných okolností teda neboli. Ako viem, že to vyzní blbo a možno ofenzívne voči tým tímom, tie tí kluby si to teda vybojovali, že tam jednoducho, mm -hmm. že tam jednoducho sú, ale tak povedme si úprimne, no máme tam tri talianské týmy, čo je asi milé prekvapenie pre nich a určite pre talianský futbal no, len dobré, len dobre, ale... Ako to vnímaš? Alebo po, poprv, ahoj, po, po tých Real Madrid, Chelsea. Tak jednak to sem finále a jednak možno jako vidíš ty uh, tento dvoj zápas a tak ďalej. Tak Real je jasný favorit, ale Chelsea jde nahoru. Začali konečně vyhrávat. Včera a remizovali. Te... No ale ta kvalita kádru, kterou mají, tak tam není jako moc otazníků. Oni ten kádr reálně mají dobrý. Jenom uh, hráli jako vysoce pod, uh, pod nějaký svoje očekávání anebo pod i nějaký svůj standard. Takže Chelsea podle mě bude jako důstojný soupeř. Na druhou stranu, uh, reality za mě v tomhle zápase asi jasný favorit a určitě by měli Chelsea přehrát. Mm. Pokud, ne, pokud ne přehrát, tak minimálně přes ní postoupit, abych byl úplně přesný. Já si právě myslím, že k prehraťu teda něco <laughs> No, ale postoupit by měli. Som ako napríklad Real že prehral aj Liverpool v tej odvete, ale teraz keď sme mm -hmm. ten Real Madrid proti tej Barcelone, tak ako k mm -hmm. tomu sa dostat, ale ten výkon bol extrémne slabý. A já som taký, že ty kokso, ako asi všetci budeme dávať na Real, alebo každý, ktorý keby, keby, si má stavit, tak asi vsadí na postup Realu Madrid. Ale ta Chelsea pre mňa môže prekvapiť. Aj keď možno ta forma, no v 4 zápasy, 3 výhry, 1 remíza, tak dáme takovou dobu formu, je to celkom fajn, ale jak půjdeme do dohlobě formy, tak ty vole, jako, <laughs> reál jasný favorit, ale možno mm. by nás to nepřekvapilo, aby ta Chelsea postoupila. Či? No jako ne, že by to byl úplně extrémní šok, ale překvapilo by mě, kdyby Chelsea postoupila přes ten reál. Mm, ale jako nebylo by to vysloveně, že jako, to... že, Ako, že by to pro těba až taký šok, že prostě úplný outsider? Jako ne, asi úplný outsider, ale outsider jsou určitě. Mm, tak minimálně, to a já řekl, to, že, že... potera a tak, no. No jasně, a vzhledem i na to, že OK, poslední čtyři zápasy je to dobrý, ale vem si měsíc zpátky, jak to vypadalo. Však nebyli schopní porazit vůbec nikoho. Mm, mm. Víš, takže... A máš takovou takže prostě věru toho... v Real Madrid, hej? Čámo, tak oni vyhráli tu Ligu mistrů, i když nějak nebyli jako extra dobrý. <laughs> Víš, jakože... Nebo no ne, že nebyl extra dobrý, ale minulý rok jako určitě nebyl nejlepší tým na světě a stejně to vyhráli. Mm -hmm. Takže jako když dokázali vyřešit i ty silnější týmy, jako jako bylo právě třeba City minulý rok mega silný, Liverpool minulý rok mega silný, tak si myslím, že jako současnou Chelsea by porazit určitě měli. Mm -hmm, takže očekáváš ten Real Madrid? Já jsem těž taky, že prostě ta aura Realu Madrid v Ligue Maestru je velmi silná a jednoducho, že je to někdy až neuvěřitelné, ale. Nevím, já to, ja to dosť teraz na základě tých poslednej, těch poslednej formy. Vieme, že tam jednoducho ešte nás čaká mesiac do nějakých prvých zápasov. Oh, mesiac ani nie, OK, tři týždne povím. Do tých prvých zápasov, ale som taký, by som povedal, že když to budem súdiť na základě posledných zápasov, které jsem viděl, či už Real alebo Chelsea, tak Chelsea môže prekvapiť. Fakt může. Jo, to jo, ale také se to fakt nedá hodnotit, protože prostě Real v a Real v jsou dva iný týmy. Mm, to, to, je, právě, to, to je ta aura toho Realu Madrid v té Líky, to je neuvěřitelné. Jako, já, ja, ja si to jen tak že vezmem, že já ja vím, že to jsou jakože, dva rozdílné zápasy, momenty, soutěže, úplně jiné, ale že my jsme dokázali hrát s Barcelonou v než vyrovnanou partiu, porazili jsme jich, byli jsme ještě možná i v globále jasno, no, le, lepším týmom, když dáme dohromady dva mm. zápasy, a prostě to, čo predvádza Real Madrid proti Barcelone například, to je fakt jakože extrémna běda. To je mm -hmm. fakt velmi slabé. a On tak na porovnání, když to mám porovnávat ten Real, ale je Liga majstroví jiná súťaž. No jasný, a zase Chelsea jsou momentálně jako taky rozdílný tým. Jinak mm, mm -hmm. v souvislosti s Chelsea ale... my jsme taky že dost velký kritici, alebo vždycky jsme byli taky, že toho Joao Felixa a čo navíc na jeho výkony v posledních nějakých zápasů, alebo celková to působeně v Chelsea? Uhum. A tak Felix jako hraje skvěle, ale jeho problém je, že jeho post je číslo 10. To je i to, co jsme říkali jako v Portugalsku, kdekoliv. Já s Felixem jako nemám problém, že Felix by byl špatný fotbalista. Ale Felix není křídlo, není útočník a není ani nic jiného, kromě čísla 10. Uhum. A na, na postu číslo 10, jo, Felix může být skvělej ale je to odpověď, proč ho zjí, když v letě přijde Enkunku, který je taky na posti číslo 10 a je tam Haverns Mount na postu číslo 10. Mount tam můžeme pro ně vyškrtnout. Potenciálně jasně, Mount může odejít, OK, ale furt tam máš jako Enkunku a chceš dávat 80 míčů za hráče, který bude sedět pravděpodobně na lávce. Samozřejmě může Enkunku a posadit, neříkám, že ne, třeba Enkunku vyhoří, jo, kdo ví, ale Enkunku má ty čísla brutální. Jo, takže a nevedíš nějaké volné to, pozici je, právě pro Felixa a pro. A že by hrali, vlastně hráli oni dva, jeden víc zpráva, je, druhý víc zleva, ale tak viac v centrální pozici. A například James Chilwell teda zaobstarávajú teda tu šírku hířka. Já neříkám, že to není možný, jenom uh, na dvě desítky. Já, já to chápu, ale z mého pohledu zase oba dva jsou lepší na levý desítce, když to vemeš takhle. Mm. Víš jako podle mě se bijou ty hráči spolu a pokud to uděláš tak, že, že budou třeba dvě desítky a potom útočník, tak vlastně u něj plní tak jako docela funkci křídel částečně. Často, a už a je to Taková volná když... pozice, povedal bych se. Jako je to volná pozice, ale podle mě Felix potřebuje hráče, který uh, budou i nějakým způsobem rychlostní okolo něj. A v momentě, kdy ta hra se bude tvořit okolo něj, tak Felix fakt může být výborný hráč a jako ta čistá desítka, o, o, která se stará o nějakou tvorbu hry ale v momentě, kdy ho posuneš víc do strany, tak po něm kromě té kreativity, ve který je výborný, tak chceš po něm i souboje jeden na jednoho, chceš, aby někomu třeba utek a to už jsou věci, ve kterých Felix nevyniká, právě naopak. Takže stále si teda ješ to, že Felix teda mě natrvalo? Za 80 míčů? Takhle, za 80 by jako nějaká reálná možnost. No 80, 80 se i řešilo, to stíhal Fabricio, myslím, že včera nebo včírem, že, že 80 míčů by měla být cena za, za Felixe. Uh, teďka je otázka, no. Pokud Felix bude hrát do konce sezóny skvěle, tak bych si ho, tak bych si ho nech... Pokud by hrál tak, jak hraje doteď, tak bych ho reálně koupil. Samozřejmě, ale problém je, že už předtím koupili to Enkunku Takže... No právě, tak to je, to je dost důležité. A teďka otázka, jak moc věří tomu Enkunkuovi, jo? Tak snad jako koupili, jako asi mu věří, No jasně, no. A za mě prostě nedává smysl tam mít oba. Mhm. Mm Že něco jako zdvojeně postovat, alebo nic. Ní jako zdvojení postů, je skvělý, pokud máš vyřešený všechno ostatní. Ale v Chelsea nemáš vyřešený všechno ostatní. A priorita by měl být útočník a střední záložník. Mm -hmm. A v momentě, kdy máš prioritu útočníka a středního záložníka, tak nedáš 80 míčů na třetí prioritu. Mhm. Mm a to ještě tam je otazník, vlastně právě Bek je vyřešený, mi tam přijde ten týpek z Leonu, mm -hmm. Gusto. Takže takže ten jo, ale útočník, je potom, je útočník a střední záložník, jako konkrétně šestka, defenzivní záložník, jsou potom jako priority. A v momentě, kdy hmm, budeš mít tyhle dva hráče a zůstanou ti prachy, let's go, Felix, why not, a nebo samozřejmě to dá vykompenzovat nějakýma prodejma. Pokud by odešel třeba jak Mount, tak Havertz, tak si to dovedu velmi rychle představit. Protože už tam odevírá ten prostor. Mm -hmm. Ale jako za mě v té konkurenci, která tam momentálně je a v tom počtu hráčů, který tam momentálně Tak to, to jsou... určitě okreše. Ale to, že no, či mě to, aj Felix to nebude to toho okresania, no. no jasně. A teďka otázka, bude Felix chtít být jako nějaká druhá volba? Mm. Víš, taj... a, a, jasně, jako fanoušci Chelsea si teďka řeknou, no, tak ho jako dáme na křídlo, hlavně budou hrát oba dva dobrý hráči, ale ten Felix si tam prostě nikdy nezahraje tak, jak uprostřed. A nezabudajme, že stále a je tam například Mudry, který přišel za 80, stále je tam prostě Sterling. Je, je tam. A je tam ještě ten... Maduweke. Uh, jo, Madueke. Hmm. Celkom dost hráčů. Jsou to další jako mladý hráčů. No je tam ranec těch hráčů a to ani nepočítáme uh, hráče, jako je prostě Zijech, Pulisic a tak, který pravděpodobně odejdou. Hmm. Takže těch hráčů je tam jako kotel a z mýho pohledu já prostě jdu vždycky po prioritách, to, co chceš. A pokud je tvoje priorita střední záložník a útočník, dobře, pokud máš rozpočet 300 milionů, tak ber i Felixe. Ale pokud máš rozpočet nějaký normální, tak uh, ti potom je na něj nezbydou peníze. Mm -hmm. Jinak začali jsme tu Chelsea a Chelsea máme vlastně i druhou tému nějako. Uh, a můžeme si to vlastně takto spojit, už když jsme začali tou Ligou Maestro a s tou Chelsea a vlastně tou soupiskou. Tak vlastně máme tu napísané, že Chelsea a PSG spolu byli v kontakt ohledně toho, aby si objasnili, co se stalo u vlastně toho nepodareného hostování Hakima Ziyecha v posledních hodinách. A vlastně Fabriciu ďalej píše, že aktuálně ne nepre, jako že neprebíhají žádné konkrétní jednání o potenciálnom prestupe Neymara do Chelsea. To se vlastně riešilo, mm -hmm. že Neymar by tam mohl jít teoreticky, že by ho to Beli teda chcel. Fabricio hovorí, že teda neprebíhají žádné jednání a co vravíš na tento scénář? Neymar do Chelsea, jako mě osobně, ty to je další hráč, tam prostě přijde a způsobí jako, dost velký průser. A hlavně, na co chceš Neymara, když o, tam máš Mudrika, že jo? No, je to prostě spekulace jako porovnávat se kvalitu Neymara nevám. a asi nemůžeme. To ne, ale je to hráč, za který si vyhodil, vle, před měsícem 800 měsíc, milionů. No, s no, bonusama 100. Jo. Tak, jako, <laughs> je, hožím, já, to tomu rozumím, hožím, hožím, já hožím, kladím a... otázky, víš? <laughs> ne, já vím, já vím a já odpovídám uh, na tu otázku. <laughs> a zároveň to není jako, že bych jako tobě říkal, ale jenom už jenom ten myšlenkový jako pochod toho, že... Uh, já bych možná to vlastně nezobral, ale... Hmm. Je to ne, a hlavně ten, borec za posledních šest let odehrál ty vole méně zápasů, jak Diaby. Mm. A pro mě je tam Diaby ještě je předpoklad, ten, poklad, že ten počet zápasů bude vlastně se snižovat stále. Mm -hmm. Hej, takže... Ale... to ten prostě, Neymar povědám, vůbec nedává smysl. Já, já ne... Hele, ono se klidně může stát, že přijde do Premier League a úplně to zničí. Protože já věřím, když on bude na hřiši, tak bude brutální. Tak bude na hřizko, bude. Otázka, že kolko bude na hřizko. A to je přesně ten point, jo. Ale teďka si ti samozřejmě může stát, že přijde a najednou se z ničeho nic přestane zraňovat. Ta šance je podle mě třeba 2%, ale ta šance tam jako je. Ale podle mě jako při logickém uvažování a když, když se napíšeš pro a proti, tak nedává smysl brát vůbec. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, ďalej Fabricio Romano píše vlastne to, co si aj ty povedal. Uh, včera som vlastne zmienil, že prioritami Chelsea pre sa pre obdobie je príchod defenzívneho záložníka a hrotového útočníka. Uh, to však neznamená, že se na iných pozíciách nemôže nic stať. Uh, dal by som dosť veľký pozor teda na prípadný príchod obráncu. Uh, vlastne to nebolo nejako definované, že čo znamená príchod obráncu. Uh, či je to teda ľavý bek, pravý bek, alebo čo to je vlastně zač. Ale to je prostě podle mě jasně stoper, stoper, protože oba beky máš vyřešený. Určitě stoper, protože v Další? Pra... No tak ale nemůžeš brát krajní beka, když máš v pravu Reese Jamese, plus přijde uh, Malogusto. Gusto. Pravou, pravou stranu máš vyřešenou a na levé straně je Chilwell plus uh, Kukurea, plus tam zahraje ten uh, Lewis Hall. Mm -hmm. Podle mě jako krajní beky, to je podle mě nereálné. No ale stop Naopak upr uprostřed obrany máš jenom Tiaga Silva, který je který, uh, prostě starý. Ale velmi dobrý. Výborný, pořád. V pořád. Výborný, o tom nepochybu, ale je to určitě hráč, o kterým do budoucna uvažuješ, že třeba nebude hrát dalších pět let. Uh, vedle něj je Badiašile, který je skvělej. Okay. A potom uh, další použitelný Kulibaly. hráč už je jenom jeden. Kulibaly za mě půjde pryč. Další použitelný tam je. No, Kulibaly ho se uh, zbaví No jo, no jako. Půjde pryč, Lomenu bude hrát hodně málo. Uh, a, je, za mě prostě základ. Tiago Silva, Badiašile a první náhradník je Fofana, který je většině zraněný. Takže za mě by dával jako příchod stopera smysl. No, stále je tam vlastně v Šalobách, stále je tam ještě Colville z Brightonu, těch měn tam je hodně vela. a já bych se no. ty vole, jakože nemůžeme odpísat výsloveně, protože akonáhle tam máš takého hráče, bere taký plat, já si nemyslím, že ho úplně odstaví teda na pozici číslo 4 a budu brát dalšího hráča. Jako by tam prý těch právě hodně vela. Hmm, ale jako na jiný post v obraně je to podle mě úplně nesmysl. No to ano. Ale jakože stoper je známý taky, že stoper vážně? Badejašile, Fofana, Silva, Kulibali, Kolvil, Col Šalobach, tým jen tam je hrozně vela, ty vole. Jako to řešení by mohlo být ten Kolvil, který hostuje v tom Brightonu, no, protože ten hraje velmi dobře, je zajímavý a toho bych tam dovedl představit. Ale podle mě čeho zít, toho stopera potřebuje, ale takže za uh, těba štvorice vlastně teda, Cole za teba teda štvor, akože ísť do sezóny s so štvoricou, uh, teda Silva Badiašile Kuli, bali, pojďme si upřímně, jeho se asi nezbaví. No. On a ještě někdo. Co čo, čo by vlastně znamenalo, no, že... A Fofanu fo si zapomněl. No fo, a ještě chceme je někoho. No a, a ten, post, ten další za mě by měl být uh, asi ideálně ten kolvel. kterým bych já šanci. Takže vycházíme to z toho, že, že nebyla... nákup stopera je teda zbytočný. Mně to přijde úplně šílené. A chci hrát na troch, za za mě Jedině v případě, že by odešel Kulibaly. Alebo, a chci hrát na troch. A nebo pokud si hrá na tři, takhle taky. Co no. by mohlo být řešení Ale... hrát na troch. Mm -hmm. Otázka potom, když hráš na Ahoj, troch, co či... s těmi hráčmi v predu. No? No jasně, těch tam máš ty vole, že bys potřeboval hrát na 9 ve předunénu. Myslíš, že to bude reálné zbavit se těch všech hráčů v těch Chelsea? Uh, uh, uh. Jestli ho, tak jim dám velký šarout. Myslím teda Pulisicově, Ziešově, no. a Mountově, tak tam asi problém nebude, ale. Hmm, podle mě to bude muset, ale ty hráči podle mě budou pod cenou. Že víš, že takovej Mount ten prostě půjde doj, za, za dobrou nápadu. cenu. Jo, to je Anglan, ten se možná ještě za nějakých 25, 20, 25 střelí třeba, že jo. Mm -hmm. Ale ten Kelly uh, se myslím, že půjde za dobrou cenu, že půjde do nějakého Newcastleu. Ne, to bude nebo dobrá nebo cena, 30. To bude jaký dobrá cena, no ale myslím si, že takový hráči, jako je právě Zijech nebo Pulišiš, takže půjdu pod cenou, no. Mm -hmm. Protože nevím, jestli oni úplně budou chtít jít v rámci Premier League. Víš, si, oni budou mít ambicí do toho, že OK, jdu do týmu, který je 8. 9. No. Nemyslím si to. Tak talianská série by mohla zafungovat v tomto případě. Právě, právě, ale ty zase nemají peníze. Takže tam, tam, by to šlo dost pod cenou a já si myslím, že i z jejich pohledu dává větší smysl do AC Inter než do Fullhamu. No jasné, no, full, no jasně. Určitě ano. Liga majstrů, trofej a tak dále. A, no. a Fullham je jako ready, nebo schopný je zaplatit, ty hráče, ať už platově nebo i přestupovou částku. Italský kluby to nebudou, ochotný nebo ani, vlastně ani schopný. Takže otázka jak je, jak jako to udělá zí. Já to vidím na, na, hodně hostovaček. To bude hodně hostovaček s obcí. Hlavně v případě italianských týmů to nějak se tak no jasně. Pomůka, no. A Jo, to bude hodně hostovaček s nepovinnou obcí, abych byl přesný, protože <laughs> povinná obce je pro mě prostě přestup. Mm -hmm. Jenom odložený o rok. No a ani také na návrat Lukaku, který se klidně může udělat. Mm -hmm. A to je další hráč, který ho prostě <laughs> se bude ťažko zbavit. Proste tých hráčů v Chelsea bude hrozně veľa. Jo, a ten, ten, ten platový strop, ale platová peniženka Chelsea platová kasa Chelsea bude sakra zatížená s těma lepšema hráčema. No. no jasné, to se potřebuje prostě pozbavovat súrně těch hráčů, súrně. Mm -hmm. to, bude, to bude neuveritelný výpredaj v Chelsea, to 15 hráčů může klidně odísť. Jo, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. A možná i nějaké překvapení, že se tam strelí. Které... No jasně, abych se ani nedivil, kdyby přišlo překvapení jako v Brance. No, no právě, na to jsem přesně narážal. Tam může přijít bránkar. Mm -hmm. Takže zároby se pro mě dost dostila penězí. A... No pokud je dobře prodají, tak jo, ale já si myslím, že spoustu těch hráčů, uh, že kromě Angličanů, to budou v, v z velké části hostovačky s nepovinnou obcí. mě hlavně tedy ten Ziješ a, a Pulišič. Mm. Tam málo kdo pro ně bude chtít jít do do nějakého uh, trvalého, trvalého nákupu, hej, to, tomu neverím mm -hmm. no, no takhle nějako prešli teď Chelsea a spojili jsme si uh, dvě témy dohromady, ale pojďme teda na to další semifinále které je z kategorie, zhodněme se minimálně teda pre nás, méně zaujímavých a to je vlastně zápas mm -hmm. Inter Milano-Benfica, tak ako vidíš tento dvoj zápas? Ty tak jako mírně favorizují Benfiku. já ja taky já ale to je jako vzhledem k tomu hernímu pojetí Inter, prostě na mě jako žádný dojem neudělal. Souhlasím, souhlasím. Ale na druhou stranu zase Inter je zkušenější, můžou prostě vyhrát výšce nějakým golem ze standardky. Je to samozřejmě možný, ale já bych se ani nedivil, kdyby se do toho semifinála dostala Benfica. No. Mají teda brutální los. Jakože brutální jim přeje ten los. To je jako mít brugy Inter a být v semifinále je velká věc. Velká věc. A potom v semifinále Teraz si ještě potenciálna... koho mali v skupině po pravdě Benfica? Nemali oni Barsu? Nevím. Či to minulý nevím, rok mali Barsu? Nevím, nevím co si tam si, koho mali, uh, mali, v skupině, aby jsme jim jako nekryudili, ale Paris Juventus mali. Paris Juventus. Ty vole, jakože hmm. to zase jako, celkom dobré ho zvládli, hej. Jo, jo, to je dobrá skupina, no. Ale ta vyráďovací fáza hrá fakt v jejich prospech a podle mě jsou favoritom v zápase s Interom. A jaké si vám stavit yeah. dávno na postup Benfiky? Jako mě Inter vůbec nebaví, ale no. tam chýbajú nějakí hráči, je to velká tragédia. Samozřejmě Lautaro, Dzeko, oni se môžu trafiť, ale hmm. já ja favoruji Benfiku. Herným poňatím, Benfika poslední rok a po hra fakt velmi dobrý futbal. A napriek tomu, že jim odišli hráči, já ja jsem jednoznačně tým Benfika. Fakt. No a těším se na Gonzala Ramosa. Ten, ak yeah. tam dá hat -trick, tak jsme v prdeli. A no, no koupíme za 200. 200 miliónov. Ježiči Mária, Šejkovi a Vitasia z ľavého vačku. Nevadí. Prežijeme. však mm. budeme mať na to. Mm. Ty vole, ty ropné mančafty. Yes. To je nádhera. Musím no si koupi, co chcem. Yes. No a teraz prichádzame k historickému momentu. City versus Bayern Mnichov. Yes, konečně. Já jsem volal po tomhle zápasu. Koliko rokov? Asi odkedy točíme týmové podcasty, voláme po tomto. Jo. City yes. versus Bayern Mnichov. Štěpán oslavuje. Yes. <laughs> Štěpán oslavuje. On... Jako tohle musíme streamovat tenhle zápas. To prostě musíme. To je jako to není cesta, aby jsme tohle nestreamovali. Potřebujeme Štěpána a ze strany City, ať už to bude Liam Dan, to je, to je asi jako jedno nebo klidně kluci oba možná. <laughs> že, ale že vám bude hodně silný, super. <laughs> jo, já si jako myslím, že tam budou jako velký jako věci, no, takže. Takže jest, takže to, to, to se mega těším na tenhle zápas a, a určitě to 100% chci streamovat tenhle zápas, no. mm. Tak já jsem streamoval mimochodom aj uh, vlastně El Clásico, že ty velké zápasy, jak se mm. hrajou. A jsem v košicech, tak většinou to sledujeme teda spolu. Chcem najít nějakou Štěpánovou reakciu na to. Bylo to velmi vtipné, ale už to... Jdou spát s na tvári. Dostali jsme další kriply, co roznesem. Gorecka zborí De Bruyneho. A Halan bude proti FCB opět fňukať. Jsem šťastnej. Real pro mě byl před zrozením zmrdu z péže a City nejvíc zmrdský klub. Teď jsou až třetí, někde společně s Chelsea. Všechny sejmem, všechny v jedné sezóně. A pak prohrajem finále s Lobotkou a půjdu si to hodit. Gute Nacht. Štěpán to No, jako já jsem na ten zápas mega zvědavý. podle mě je to extrémně vyrovnaný, víc vyrovnaný než zápas s Paříž Bayern, kde to za mě tohle fakt úplně pade na pade. Hrá pro těba něco v Prospect City? Kdybychom se na to takto zamysleli? Albo čo hrá v Prospect City? No něčo musí, když to je pade na pade. Hmm, Já nevím, podle mě jsou ty týmy prostě vyrovnaný. Tak v čom podle těba může mít navrh právě to tak si tý. ty ideálně, jako už jenom v jednoduchosti v tom, že mají Haalanda, že jo? No to byl můj první argument, <laughs> Takže jako to jedna věc je Haaland, který si prostě sype góly, druhá věc je De Bruyne, který mu je dokáže připravit. Ale mimochodom, chcete se Haaland od... nikdy nevyhrál zápas proti Bayernu? Samozřejmě hrál za BVB, jo, ale... ale... znáš tyhle statistiky, jo, to je takový, že... To nikdo nikdy neví, že nevyhrál a pak najednou dá 8 gólů, že jo? Mm takže to, to, bych jako nebral moc jako, moc jako vážně. Na druhou stranu otazník je za mě Defensiva City, která jako to není zrovna. Ani ofenzi, obraná. ale není aj ofenziva Bayernu? Ještě jednou? Že pro mě je otázník je ofenziva Bayernu. Jak to myslíš? No čo, akože dokážu dať góly, ale prostě jako Máš taký pocit z té ofenzívy, Bajarnu, že to je prostě úplná mašina? Že prostě totálně. To jazda? Ne. Ne, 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 To určitě ne. Za, za mě právě jsou komplexní tým, který jako je dobrý směrem dozadu. A. A tak na mě působil i proti Paří, že byli fakt směrem dozadu velmi silný, A to nemyslím jenom obránci, ale obecně celý tým. Směrem dopředu to za mě nebylo nic moc, teda. Ani v jednom zápase. A teďka jako otázka, jak to bude jako proti City, no jestli třeba... Lebo Sané je bez, formy, bez... Uh, mm. je bez formy, Gnabry uh, je bez formy, Komand, i aj keď má formu, góly nedává, uh, ok, Čupot niečo trafí, ale chápe, že prostě já ja z té ofenzivy Bayernu nemám nějakou takovou že Ako oni jsou celkově velmi dobré mužstvo, týmovost, ale mm -hmm. mají také ty individuality, je například mali v podobě Levu, alebo v podobě, keď Tomik to Müller to je... mal brutálnu formu a tak ďalej, to pro mě nemají. To momentálně nemají, no ale podle mě je to prostě taky ten tým, že nevíš, kdo tam dá gol, ale víš, že někdo jo. Mm -hmm. To je pravda. Vlastně jak já si nedokážu typnout jako ve slovené střelce, ale za mě i to, že ten gol tam fakt dokáže dát kdokoliv. No. Mm -hmm. A možná napíše další neuvěřitelný příběh Čupomoting. No. Ten vystřelil vlastně postu proti Parížu. <laughs> Takže možno vystřelá ja, proti, no. proti, City. No. Ty A nebo rozhodne kancelo. A bude moc on taky vůbec vůbec Nečetl jsem nic, že nemůže, takže počítám s tím, že jo. Tam je otázka, že jako je to v tom kontrakte. No vlastně to je otázka. No. Ale Richard píše, že může. Už nám aj zareagoval. Takže vlastně cancel tým pádom nemá nic v... v zmluve, že by nemohl nastoupit. Mm. Mm. On no, to, to mohli trošku lepší zvládnout City. No to určitě. Aj keď dost možno, že ani kancel nebude hrať. Protože víme, že tam klidně může nastupit Stanisic. Mm -hmm. že to opět dají vlastně na uh, troch stopérov a Koman s Davisom budou hrať těch wingbackov a do vidění mm -hmm. Cancelo. Kto větší by rozdýchal to, že vlastně nenastupí proti svojmu bývalému týmu. Kdy je vole, ke, to je ke, Keď odchádzal tam vlastně hrať. A pra, pra, pra paradoxy, že kdyby <laughs> byl City, tak s velkou pravděpodobností ten základ hraje teďka už. No, no to je asi jasné. Mm. No a já ja jsem popravdě velmi zvědavý Čo nám namieša Pep Guardiola? Já taky. Kámo, já když jsem viděl, OK, to, to Lipsko úplně zničili, takže nikdo nemůže nic říct. Jo. jo nikdo nemůže nic říct. Ale kámo, když jsem viděl sestavu, uh, kde Stones hrál uh, středního záložníka a hrál na Drodrim, <laughs> tak jsem si řekl jako... Hele, vyhráli 8-0. Všechen respekt. 8? 7? Ale up, Nebo 7, to je, to je jedno. No, prostě ranec. 7, myslím. Ale ale jde o to, že zase přišel důležitý zápas. A to fakt byl důležitý, protože to bylo 0-0 jedna, venku. Jedna mm. jedna venku. Takže to byl fakt důležitý zápas, kde šlo o všechno. A on zase vymyslel nějakou kokotinu. OK, vyšla mu, neříkám nic. Všechno respekt Pepíkovi. Ale já úplně čekám, že on zase vymyslí nějakou, nějakou Já si úplnou, to čemnou, myslím. kterou to ale ebe. Já jsem úplně přesvědčený, že on zase vymyslí nějakou sračku, že bude hrát Gindogan třeba Beka. A no, a myslím si, že se mu to vymstí. No a já, já kdybych si měl sadit, tak si sedím na postup Bayernu. Snažím se to nějako. Ty je to vole. za mě jako pade na pade. Je to, je to fakt pade na pade, ale je to takový, že já to tomu Bayernu spíš jako přeju. Jo, jako že já že tak to, Tak povím ano, ale možno čisto na papír. Já, já, nevím, já si... Já se přiznám, že vždycky to bylo taky, že City Liga majesto, že vždycky jsou favorit. Hoci si ty hmm. si to nepraješ, že lebo prostě nechceme, aby uspěli a tak ďalej. Ale záměr ten faktor Haaland tam už může hrát. Že prostě doteraz byly výborné musto City a teraz mají fakt individualitu, která to dokáže rozhodnúť úplně že z ničoho. Hej, že prostě, no hmm. však viděli jsme, čo vystraje Haaland posledné jakože týždne. Takže toto by tak mohlo jakože podle mě rozhodnout. Uh, takže já možno prajem Bayernu ale před zápasem, alebo vlastně teraz jsem taký, že. No. Keby vysloveně, že musím na někoho postup já dám asi City. Hmm. Hmm? Ale samozřejmě jsem tým Bayern tomto, hej, to je jasné. Yes, to je jasné. To je jasné. Ale... Velmi zajímavý zápas pro mě aj skrz to, že pro mě oba týmy uh, nie sú tak našlepány jako možno po jiné roky. Mm -hmm. jednoducho vidíme Bayern člověk v ligi, vlastně něco ani prvý že je vlastně šok, je to zklamání, mm -hmm. prekvapeně a vidíme, že aj to City, no jednak nie je prvé ale jednak jednak je druhý s Arsenalem <laughs> jo mimochodom Nechom, už jsem čítal teoriu, že vlastně je Bayern mnichov druhý ne Lebo vidí, že Barcelona je vlastně prvá v La Liga a chtějí ji dostat v Ligy mistrů, aby ji mohli opět rozniesť. <laughs> Tomik Miller, Nereba. prostě approved. Yes. <laughs> Takže Bayern, tak to špekulant, no. Špekulanti, mm. špekulanti z Bayernu. Takže pravíš teda, že tým Bayern. Ano, postup. Keby si máš typovat? A jo, je, je hodně těsný, ale, ale jo, spíše to taky, že to padne, na pade a faním Bayernu. Mm, mm, Rozumím. No máme tu i další zápas, tentokrát čisto talianský. AC Milano, které postupilo cestou Tottenham a máme tu ten Neapol. Ako vidíš, mm. tento zápas vlastně, to je to čtvrté. To a za mě by byl obrovský šok a velký zklamaní, kdyby Neapol nešla dál. No, potom co předvádí v lize, jak je AC tragický už to, že postoupili přes Tottenham, což jsou sice matláci, ale i tak, tak bylo pro mě velký překvapení. A pro mě těž. Takhle. Na jednu stranu by bylo hrozně krásné, kdyby to AC celý vyhrálo. Ibra! Prv. Yes, to je přesně to, co mě napadlo. Zlatan nikdy nevyhrál Ligu mistrů. Kámo, si představuje, o by vyhrál tu Ligu majestou Zlatan. V 41. -tě. Ty čo kámo. To by bylo brutální, no. už když vyhrál ten titul, by ho hovorili, skonč kariéru, kášli na to. A víš on, nekončím, no. nekončím, ten Dutník. jak tam ošel, víš, úplný král. A ty, vole, kdyby vyhráli Gumaestrov. To by bylo hustý, no. Jako asi jako fandí má to nejvíc přijde. v tom případě. Já kámo ne, já kámo ne. Já jim nefaním, víš proč, protože já nevěřím, že to můžou vyhrát. Jo, ale já to tak. A Neapole věřím, že to můžou vyhrát. Jo, Neapol to může vyhrát. A to bude prostě jedna velká party v Neapole. Ale hmm. Kdyby tam byla šance, kdyby tak to víme povedat, že ten asi když to fakt dokáže vyhrát. Ty vole kámo, dá by som všetko, aby som zlatá na prostě vyhrál Taky, je, já taky, no. A prostě okašle, Ako v úvodzokách môžem povedať, že ten Neapol okašlem, že vyhrají ligu, to to stačí, že ani Liverpool vlastne nevyhrával uh -huh. vlastne double nikdy. Uh, <laughs> uh, takže vlastne nárok budou moct. Vlastne oni uh -huh. prvý tak ligu, potom ligu majestru, že opačně jako Liverpool. Ale že kdyby tam uh -huh. bola šance, že by to fakt ACčko malo vyhrať. Kámo, here we go. Nech postupe cez ten nápol. Bylo by to hustý, no. Kámo, no, by to, hustí, bylo by to hustí, no. ty bylo, geniál, ty zlatá Jako fíjno. do finále mají šanci se dostat, že jo? Tak prostě druhá dvojice bude Inter... Benfica. Uh, inter Benfica, to je jako, to je velká šance se přes tyhle týmy dostat. No, no jasné, no. ale ten Neapol... Kámo, největší, no. největší, král by byl Enzo Fernandez, kdyby Benfica vyhrál ligu mistrů, ne on. Kurva, jak já odešel <laughs> <laughs> ale odohral jsem nějaké zápasy, dajte mi tu medailu. <laughs> no tak jako on by medaili dostal, jo, jo? To je jasný, kvůli zápasů by mě Real dostal, ale prostě chápeš. No, bylo by to byl první no. součástí. Mm. Nakonec postupí i Chelsea, i Benfica vo finále, prostě vyhra Benfica. <laughs> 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 no, to je vlastně jaká jazda, ne? To je fichová, No, takže to jsme jako přešli na ty možné semifinálové dvojice a vlastně můžeme povedat, že Real Madrid si opět tak klasicky, že má celkom náročných superů. Liverpool, Chelsea a potom vlastně semifinále dostane Bayern nebo Bayern, City. Ty si los nevyberají, sice oni vždycky dostanou šachter myslí... v skupině, ale Já potom... To by, to by mě zajímalo. Myslíš si, že ten los je fakt los? Já tomu prostě nevěřím. A protože nás chodávají prostě těžký super o real. Ne, ne, to mě vůbec nejde o real. Mě, Já prostě nevěřím tomu, že je náhoda, že jsou tři italský týmy na jedné straně a ten čtvrtý tým je ještě jako ultra nefavorit. A proč by to robili, boha? Že Gianni Infantino, Talian, že prostě dávají. Ne, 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 to vůbec, to za mě není vůbec o tom, že by nadržoval Talianům nebo nějaký podobné věci, ale spíš jako, že aby to bylo zajímavé. jako, aby to bylo jako zajímavé. A čím je že... to zajímavé? No to není zajímavé. Že italský týmy, jako ty vole, kdy naposledy vole byly ve finále? Byl někdy Juventus třeba 2:15, ne? Tak Juventus dávno, potom byl Mourek, Potom někde AC a vím, že raz bylo aj finále talianské, jak se nemýlim AC versus Juventus. No, a je hrozně dávno. No, hrozně dávno, dávno, 20 rokov. No. No ano, ale jakože čo mm -hmm. z toho máš, keď ty týmy vlastně sú. Uh, jak sa povie? Marketingovo atraktivné. Lebo jediná věc z toho, z toho může vzniknout, je, že vlastně určitě můžeme už teraz vlastně prehlásit, že budeme mm -hmm. svědkami jedného krásného príbehu. Mhm. Mm Protože... To Inter, Benfica, AC, jednoducho to nejsou týmy, které bychom favorizovali běžně do finále. A Neapol vzhledem na tu formu byl takým černým koněm a ten los mu to výrazně udachčil. Takže vlastně Neapol může napísat brutální příběh v této sezóne. Mm -hmm. Lebo toto je ale s týmem trošku problém, že právě ten Neapol, uh, já jsem ich chtěl už skôr, aby vlastně byli prevereni nějakým týmom mimo Talianska. Prostě aspoň mm -hmm. tu Chelsea keby dostali. Chápeš? Jo. No jasný. Ale tak vlastně mi vlastně, teraz dáme tomu postupit cez AC. tak dobrá, ale ACčko bežně porazí aj v Lige. Potom mm -hmm. dostal například Inter, to je tiež, tým, který bežně porazí v Lige, a my vlastně až do finále nebudeme vlastně vědět, ako na tom je Neapol v porovnaní práve s někými velkými týmami a víme, príde v finále a to je prostě, to, to, to nemusí mať žiadnu výpovědnou hodnotu. Že prostě to je mm. jeden zápas na 90 minut, kde můžeš ubetónovať A vlastně to může vyhrát hoci mm -hmm. Takže podľa mě každý tým aj z tej pravé strany, ten malý nefavorit, ak se dostane cesty vyrovnané týmy, cestu Benfica alebo ako to chce, tak má velkou šancu vyhrát tu ligu ale obrovskou šancu, mm -hmm. která už nikdy nemusí, no nebo nikdy v nejbližší době nemusí přijít. Protože aký, už problém už je, no? aký problém je? Aký problém je zaparkovat proti Bayernu a prostě si, OK, možno 9 z 10 prehráme, ale dneska může být ten 1 z 10. A prostě porazíš. Mm -hmm. yeah. Zvlášť když tam máš dvojicu, Kvaradona a Osimhen. No jasně, no. Takže ten Neapol je taky za mňa, že škoda, že ich neuvidíme skôr, vlastně v porovnaní s nějakým... Já jsem rád. nějakým evropským ústom, ale na druhé straně to preto to ústom může být extrémně náročné, se vlastně na nich jako připraví. Oni prostě přijdou... Nepoznaný dá se sa povedat samozřejmě nějaké záznamy a tak dále tak ďalej, ale prostě mohou přijít do toho hmm. finále a totálně to mohou rozniesť. Jo. A můžou překvapit všechny, no? Všetkých mohou překvapit. A když vidíme, v jaké formě hrají ty hráči, hlavně teda Petica, Lobotka, Kiminja Osimhen, Kvadratshelia a teda teda štvorica, hlavně. <laughs> tak to je neuvěřitelné. <laughs> uh -huh. To je fakt v prdeli. Je to tak, je to tak, no a já jsem sám na to zvědavý, jak to jednak dopadne a hrozně bych si asi přál ten, ten příběh tý Neapole, protože já reálně věřím, že Neapol to může vyhrát. No teraz uh... to už je podle mě jako, velká šance. Jo, kámo, a to by byl jiný upgrade té naší party do Neapole, co chceme jít. Víme <laughs> tam jeli dvakrát, ty vole. <laughs> No, ty Jako kámo, vzhledem k tomu, jak to jako vypadá, tak jako... Jedeme až v júni. Ale ne, stejně pojedeme, stejně pojedem oslavit ten titul. Ne, ne, pojedeme oslavit ten titul určitě. <laughs> ale ještě by byla prdel. No. V finále Ligy Majestrov se hrá, ak se nemýlím v Istanbule. Yes. Tak to je právě to, co jsme řešili, když bylo to Francusko argentina Že jít na to finále, ale do toho města, kde se to, než hrá, ale skáděm je to mužstvo. Aha. Ako samozřejmě, ono to může dopadnúť 50-50, že vlastne Neapol nemusí mm -hmm. vyhrať. Ale víš si od tie oslavy v ten moment, kdy Neapol to vlastne vyhrá tu Ligu majstrov? Lebo to veš, mi na ligu stýna. prídeme a vlastne, no, dobře, tak ligu vyhrali, ale oni vyhrajú už o 3 kola. Potom bude nějaké preberanie a ty oslavy už tak na tej intenzite, chápeš? Mm -hmm. Lebo všetci mm -hmm. oslavujú hlavne teda keď sa to vyhrá, a někdy se sa odovzdá trofej. Mm -hmm. Ale víš si представить tú noc vtedy keď Neapol prostě vyhrá Ligu majstrov a ty si přijámo v tom Neapole, tak to zhorí město. Už tam zhorili Pompeje, a teraz zhorí celý Neapol, do piče. Pičo, to je kurva To Toto je mega láka, lebo ako je to risk, je to 50-50. Buď se bude plakať, alebo se bude prostě chlastať, mm. prostě zapalovat smetné koše a prostě střílet a něco všetko, ale kámo, <laughs> byť v Neapole, keď vyhrájí Ligu majstrov, však to Chlastačka, paku týždňová, nepříjdeš domov. Tak to ani Maradona nevyhrál. No jasně, no. Kámo, to bylo šialené, Bylo šialené. No, hele, jako uvidíme, když kámo postoupí do toho finále, tak je to podle mě jako uh, velmi rozumná možnost, kterou udělat. Je to 50-50? Je to, je to že s titulem tam, na tam, no. ale je to těžší na plánu. Já, a... já, já jenom budu muset zjistit, jestli náhodou nebudu ale na tom finále ligy mistrů. Hmm, tak to prý na, ovela. Jestli náhodou nedostanu lístky, že jo? No. A což je taky, což je jakoby taky pade na pade právě. No proto to nevím a... ještě. Je to pade na pade, je to určitě skvělý zážitok, ale vlastně, že podle mě nějaké se zažít atmosféru, že vlastně jsi nezainteresovaný v tom onom, tak je lepší vlastně jít do toho mesta. Nebo vlastně, mm -hmm. koliko bude fanoušiků Neapola v Istambule? Dobře, budu tam týhle, že se dostanu na štadion, Budu tam no, jasný, vlastně tí, no. kteří tam už len tak išli někde, len tak, ale vlastně aj tak se hned do toho města a oslavuje se v tom městě. Mm -hmm. prostě... Takže bych jako přiletěl za tebou do Nápole, no? Večer. <laughs> Zjistám, <dávaj. laughs> hej, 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 to letadlo, Charlie. <laughs> no stačí, kdyby jsi napísal Stanleymu, Lobotkovi. No. A Kam bych, bych letěl bych s ním, a tím letadlem, baprdele, s jak no. <laughs> Takže Neapol, vítěz Ligy majstrov, jsme v tom všetci spolu. Bavitost. Jo, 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 Přeju si to jako, že je to uh, velmi reálná možnost. No, hele, buď dáme ty oslavy, a nebo když uvidíme, jak budou postupovat, tak možná tu ligu mistrů. No. Ale finále. jako stoprocentně letos jedeme do Neapole, to je jistý. <laughs> yes. To je jistý. Jdeme do Neapole. Tam není. Yes. Ještě zjistíme, jestli bude na oslavě ligového titulu, nebo jestli uh, tam pojedeme na finál Ligi Kámo, mistru, finále ligy mistrů. Kámo, no. finále ligy mistrů. Musíš tam dostat, že jo? Což vypadne třeba v semifinále. No, se nebo to i teďka stát se v v Samozřejmě může. Stát se to může. Ale, kdyby jsi si mal tý... ale jako takhle, počkej, kámo, když to řeknu, tak my bychom prostě mohli jet na finále. A za mě je jedno, kdo tam bude z té druhé strany. Nerozumím. Ať už tam bude. No tak, i když se do, do finále dostane AC, Inter nebo Benfica, tak já bych stejně do toho města. Kámo, dovedeš si představit, co se bude dít v Portugalsku, když Benfica vyhraje Ligu Mistrů. Nebo v Miláně, ať už to bude AC nebo Inter. To je jakože dobrý point. My vůbec se nemusíme jako. To, nevím, teďka, že se nemusíme vůbec jenom omezovat na tu Neapol, ale vlastně kdokoliv z té druhé strany. Ale otázka tam... je, že my vole... jako veríme tomu, že to vyhra Benfica. Kámo, to je jeden zápas. Já vím, že je to je jeden zápas, ale s Neapolu my jdeme jakože. Asi bych povedal, že z největší pravděpodobností, protože to může klapnout. Jako jo, ale je to prostě jeden viem, zápas, to se za že může stát opět stát může. V Lisabonu jsem ještě nebyl. Já taky ne. V Miláně, jo, Milán Miláně moc nebyl. Jo, Miláně, ale... jo, to je šuvík, ale... Ale jakože, hmm. jo, to dává point. Já jsem pro, a mohli bychom takovýhle výjezd dát uh, s lidma, jakoby s hýrou, že jo? Mhm. Mm že bychom řekli někomu, kdo chce, jako se už hlásí. Kamila berieme. <laughs> yes, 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 yes. Uděla, Udělali, bychom jenom nějaký, jakože jenom, kdyby chtělo jako hodně lidí, tak bychom udělali nějaký pořadník, ať nás nejde 50. A prostě bychom vybírali podle toho, kdo je jak dlouho na hero, že jo. A ty, co tam jsou jako od začátku třeba, nebo díl, tak by měli prostě přednost. Aby nás bylo maximálně, já nevím, podle nás nemůže jít moc, jakože... osm, No, šest až osm, no, max. Na 18. No jasně, nad 18 let, no to je jasný. Hm? Tak to je no, jenom taková zajímavá možnost. to se ještě dostaneme, až uvidíme, kdo jak bude postupovat, ale já jsem ale jako to silně pro. To, ale to je fakt dobrý nápad. alebo tím pádem je to jisté, že někde jdeme. No jasně. <laughs> Někdo to je Neapol. You, yeah, ja, já doufám, já, jo taky říkám. Neapol nebo Benfica. Přesně já mám ty stejné. Nebo v Neapole jsem bol a vím, že když budeme v Neapole, tak můžeme prostě dva dny jít ruka hore a potom můžeme jít s loďou uh, do Capri, nebo na Capri. A tam je to nádherné. A tam jsem ještě nebyl. Tam to fakt stojí za yes. to. A když to bude Lisabon, tak tam jsem nebyl nikdy a tě si to užijeme. Yes. A teraz uh -huh. si představ, že to bude fakt jaké finále city Neapol. vole. Jo, já zdá, ke... no. Tam, kdyby Neapol vyhrál, hmm. tak to by bylo jednak, že vyhrál Neapol, ale jednak vlastně, že porazili si ty, víš. Jo, jo, kámo. <laughs> ty, to je byla no. jízda. Yes. No tak jo, pojďme na, na další téma, co tam máme. Ako mě ještě napadlo, že uh, Neapol Bayern a vezeme ještě pana a vlastně budeme chlásovat tak či tak. <laughs> ty, vole, to ne, to ne, to ne. Ne? No, jakože... Ty vole, nechtěl bych asi jako zrovna s Bayernem byli v tom finále, ty vole, no. Proč? Ty vole, nevím, tak jakože i tak bych fandil tomu druhému týmu, ale jakože ty vole Bayernu zrovna ranec jako přeju, že vlastně kromě United, tak jako když bych někomu to přál, tak jasně, Neapol, jo, kvůli tomu příběhu. Ale obecně jako Bayern, no, z těch velkých klubů. Mm -hmm. No právě, že kdyby Bayern například vypadl, tak máme jistého jedného mm. zákazníka, že Štěpán je s Jo, takhle ty to myslíš, že by Bayern vypadl. No kdyby vypadl, tak máme ještě pana jistého, yes, ale kdyby mě tak je to yes. také navážka. Ale on by asi nešel na Poláke, to miluje. No, uvidíme. uvidíme. Pojďme dále. No, uvidíme, uvidíme no. Každopádně skvělé nápady dostáváme počas podcastu. <laughs> jo, ale... No, ja. <laughs> uh... no Evropská liga, aspoň preletíme. Uh, mm -hmm. Teda, se v čtvrtfinále United Sevilla. Uh, Juventus Sporting, Leverkusen, San Giloa, Feynort a AS Rím. Následně teda semifinále Juve Sporting United Sevilla a potom to druhé semifinále Feynort AS a superom teda Leverkusen alebo Sand Giloa. Tak on tak z krátkosti, co hovoríš na los? Mourinho ve finále. Jdem s Mourinho do finále. <laughs> to byla první věc, co jsem koukal. To je první věc, co jsem koukal. Kde je Řím? Druhá strana, říkám super. Jo, no. Ale popravdě, Takže... ty vole, jsme to vypadli, tak ten Jose má velkou šanci to vyhrať. Mhm. Mm Kdy vyhrál Evropskou ligu? Ty, <laughs> mm, věc. A, a jinak, škoda a škoda, ale i pro Arsenal, že vypadli. Já jsem koukal, koukali jsme na to právě po cestě do Amstru, když jsme, jsem teďka jsem se vrátil z Amstru, že o víkendu jsem byl a koukali jsme na to a na penalty jsme pak koukali, jsme tam akorát dojeli mm. a ty byla jako škoda pro Arsenal, nebo takhle, škoda pro Arsenal, za mě je dobře, že vypadli. Mm Jo, se jsem měl radost a zároveň i z samotného Arsenalu, aby se mohli soustředit na ligu, za mě to je nejlepší, co se jim mohlo stát. Mm. Mm. Jo a pro to škoda zpráva. Evropskou ligu ve finále tě nikoho nebude moc zajímat, víš, že jestli vyhraješ Evropskou ligu, kdyby Arsenal vyhrál Evropskou ligu a skončil druhý v lize, bylo by to zklamání určitě, Určitě. protože prostě chcete vyhrát Premier League a zároveň je to super zpráva pro, pro, pro nás jako pro fanoušky United, protože odpadl za mě nejtěžší soupeř, který tam byl mm -hmm. Souhlasím, souhlasím No a máme tu ještě poslední los a půjdeme na další tému a to je vlastně semifinále FA Cupu, ktorej, který se hrál vlastně během víkendu postupil teda City, Sheffield, Brighton a United. S tím, že City dostalo Sheffield a Brighton dostal United, hrá se už na Wembley, takže vlastně domácí zápas asi nehrá nějakou rolu. Takže črta se nám vlastně uh, finále FA Cupu City versus United. Mm -hmm. Takže United je v, v vlastně o tři trofeje, celkom zajímavé finále na Wembley, City, hm? celkom paráda by to mohlo. Jo, to by bylo zajímavé, mm. no. Já bych jenom chtěl říct, že ten zápas FA Cupu s Fulhamem uh, tak jako jednak byl ze strany... Těžká to, to bylo naprosto příšerný. A Fulham se to prohrál úplně sám, no. Takže za mě jako uh, správně ty rozhodnutí konečně jaký jednou dávali smysl. Ale, ale Fulham se to prohrál úplně sám, no. Úplně sám. Určitě ano, ale každopádně jsem rád, že postupili. Protože Fulham to měl jako no, do kategorie ľahké zápasy. No to určitě ne, tak oni jsou sedmi nebo osmi. No právě, no právě. takže já jsem velmi rád, že jsme postupili a prostě máme fakt, ako vím, zřejmě nás čaká City, alebo jak to půjde tak nalinejkované, tak nás čaká City, ale máme velkou šancu na další pohár. Mm -hmm. Čiže určitě skvělá zpráva. Jo, jo, minimálně to finále bychom jako dát měli, no ten Brighton samozřejmě ještě bude těžký, ale, no, samozřejmě, ale měli je šel... bychom... Jo, může ale měli bychom do toho finále se dostat jenom, jenom je vidět na, na hráčích United ta únava a za mě malá rotace hráčů je hrozně cejtit hmm. ten hack moc nerotuje ono rotuje fakt hodně málo uh, a je to hodně cítit. za mě hráči, tam je tu ofenzívu, no. některých hráčů v ofenzíve nerotuje těch výslovně klíčových hmm. hráčů nerotuje tak to povím Vůbec. vůbec. To je Rashford, Bruno, vlastně Fajkhorst, hmm. tenhle non-stop hmm, <laughs> tam, hmm. tam je to velmi cítit no, ale vrací se nám Eriksen Čiže konečně aj hráč do středu pola, kvalitný, který vlastně bude nejako rotovat, alebo minimálně teda je tam nějakou alternativu, že nebude muset dát s McTominayem a, a podobně. Takže mm -hmm. toto je velké plus, že vlastně vrací se Eriksen. Yes. Uh, máme tu Ria Ferdinanda, který apeluje na trpezlivost právě s Antoním. Myslím si, že keby sa Anthony pozrel na svoju hru a mal kryštálovou guľu, pred začiatkom sezóny pomyslel by si, toto nie je to, kde chcem byť. Nerobím to, čo by som chcel robiť. Strelil niekoľko gólov, ale ak by bol Anthony k sebe úprimný, sám by od seba čakal viac. Fanúšku musia musím mať s ním trpezlivosť. Nie všetci hráči berú ligu útokom. S koľkými hráčmi podpíšete zmluvu a po roku sa ich zbavíte? V Manchester United sme mali Patrisa Evru. Po prvom pol roku to chcel zabaliť. Fanúšku ho chceli poslať späť. Rovnako to bolo aj s vidičom a neskôr sa z nich stali futbalové legendy. Dúfam, že to tak bude aj s Anthony, ale netýka sa to iba jeho. Je tu jeden aspekt hry u Anthonyho a Sancha, ktorý treba zlepšiť, a to je riskovanie. Bez rizika v tomto športe nič nezískate. Bez rizika neúspejete, nevyhráte trofeje. Uvedol Ferdinand vo svojom podcaste Five. Súhlasím samozrejme, s tým záverom to... súhlasím jednoznačne teda. Jednoznačne, to je to je jako. Sancho nehrál třeba špatně, ale na něm je vidět, si absolutně nevěří ten týpek, ale vůbec. On může jít jeden na jednoho ve vápně soupeře, to znamená, že má výhodu, že ho nemůže ani faulovat a on do toho souboje ani nejde a, ani se nepokusí někomu utíct, to jako jeho jeden na jednoho je fakt příšerný a to ať už je Sancho nebo Antony, hmm. to... Je to, je to fakt Ale hodně možná špatný, potenciál ne? na to ani mají, že jsme jich to viděli v minulosti. jeden je druhý. Maj, jako Antony jednoznačně, ten je jako rychlej, technicky dobrý, jenomže on prostě obejde hráče a počká si na toho hráče, aby se znova mohl vrátit do souda a mohl obejít výzka. znova. Jo. Hmm. Takže to je jako jedna věc, ale, ale jinak ten potenciál tam určitě má. Sancho není takový závodník, ale taky má určitě potenciál jako obejít nějaký hráče a zvlášť ve vápně, on je dobrý s tím míčem na noze. Takže je to škoda ale, ale to je to, co nás momentálně trápí, hlavně tam víš, že od nikoho, já když jsem koukal na ten fullem, tak prostě od koho jsem tam čekal gol, no, já jsem si říkal, tak tam asi jako, kdo by tam tak, tak mohl tak dát gol? tak jako má Rashford, no, právě, no, a kdo jako další, no, tak jako jedna penálta, co nás jako zachránila, kde, kde to jako Sancho udělal, udělal dobře a už jsem ty vole teda říkal, ty píčo, že už to tam možná i pře, pře Že má to kopat dávou nohou. Jo. Ale, ale fuck it, nakonec to dopadlo dobře a potom dával Sabicer, který se tam dobře dostal na tu přední tečno. Ten poslední gol Bruna samozřejmě, ale to už jako bylo za rozhodnutýho stavu, jich tam bylo na trávníku asi v pěti tam byli, takže to už... Hmm neberu, ale... Ale říkal jsem si, no oni dali gol na 1-0 a já říkám, ty vole, neměl jsem upřímně moc důvěru, že to otočí, ne... no? Když jsem viděl ten výkon. Když jsem viděl ten výkon, ani já. Ako, čo jsem veril, že prostě s sa logicky zatiahne, že začnu betonovat a že by nám tam něco mohlo padnout. Mm -hmm. že by sme byli úplně, že suverénní s jmenom doplné, jakože doplné obrany, ale prostě stále tam máme toho Rashforda, stále tam máme toho Bruna, že nějaký gol vieme dať v této sezóně. Mm -hmm. mm -hmm. Tak jsem si povedal, že OK, Fulham se zatiahne a že možná tam něco padne, ale po té pedálce se mi to zúdavilo a tam už jsem vegal, že už to teda zlomíme, no. Jo. Ale súrne potřebujeme prostě ještě. hráče do ofenzívy. súrne, tam jednoducho. Hmm. Je to velmi zlé. Je to tak, no. no. Souhlasím, no, není tam na rotaci nikdo, není tam ani jako do základu prakticky, tam máš na soupisce uh, Rashforda s Brunem a. Uh, jasně, Weghorst jako hraje skvěle, ale potřeš někoho, kdo ti prostě dává góly, no. A kdyby zprava ti někdo dával góly, tak je to vlastně úplně v pohodě, ale zprava ti ty góly nikdo nedává, no. Hmm. Ako pár dál, aby jsme byli korektní, ale... Hmm. Pár jich dali polišič. Ale ne, na to spodá, no. no. Uh, Conte versus Spurs. Uh, máš otvorený Word, či nemáš? Nemám, ale můžu. Otvor je to české, já už nevládám. Aj, takže Conte versus Purs, na kterým řádně naložil. Ty kakos. Číst. To Gabči, jo, ne, ne nepředělával jste ještě. Já jsem ja dopísal iba Hero Hero, lebo bylo to dobré urobené. Takže může otvorit otvoriť súbor soubor a máš to tam. O, yes, Conte versus Purs, jo. Jo, čtvrka. Jo. No, tady jsou na to zvyklí, nehrát o něco důležitého, nechtějí hrát pod tlakem, nechtějí hrát pod stresem, tak to v Tottenhamu chodí. 20 let mají stejného majitele a nikdy nic nevyhráli. Proč? Doteď jsem se snažil situaci skrývat. O co můžeme aktuálně bojovat s tímto přístupem a nasazením? O co? O, o sedmé, osmé místo. Problém je, že na hřišti jde 11 hráčů, kteří netvoří tým. Vidím sobecké hráče, kteří si nechtějí navzájem pomáhat a kteří do toho nedávají srdce. To na konte se toho nebojí. No, tak ten jim jako ten naložil riadne. Tébole. A i majitelovi, nejenom hráčům teda. Jo. Ale veš, on tam aj Bo. ďalej rozprával, že uh, může se sa vedení vedenie týto, ale že kedy to schytají hráči, že kedy oni budú zodpovední za niečo. Mm -hmm. Tak to doslova bolo nějaké aj povedané. Mm -hmm. Čo na to hravíš? Lebo konteho týmy sú práve známe, že jednoducho je tam nejaká bojovnost, týmovost. A že vlastně mm -hmm. takto se to, to vyhrává, tak to vlastně vyhrála Inter. Ako mají tam individuality, mm -hmm. nevravím, že ne, ale bojovnost značí, alebo je součástí toho konteho týmu. Jednak prostě bojovnost, jakože je aspekt, že prostě jsou to nějaký závodníci, besti, ale je nějaká taková, uh -huh. že týmová soudržnost mi tam přijde, že v každém tom týmu bola, alebo je. Souhlasím, souhlasím, no. <laughs> je, to, je to jako zajímavý vidět, že vlastně s tímhle má Conte problém no. No, lebo typologicky on tam má těch závodníkov, bojovníkov, jsou mm -hmm. tam ty Bentankurovia, Hojbjergovia, mm -hmm. víš, jakože typologicky tam fakt má těch hráčů, kterých mm -hmm. zřejmě on chcel, alebo ktorí tam jako typologicky tak pod něho zapadají, mm -hmm. mi napadnú a tak ďalej. Mm -hmm. Ale jako tak to naloží vlastným hráčom. ty kokos! To je jakože no, Zajímala by mě, mě ta atmosféra na pondělním tréninku, no. Ty kokos, tak ten jim musel musel naložit. To je ono. Kurva, tady z těch, tady z toho by se měly dělat ty, ty Amazon dokumenty, ty vole. No. To by byla jízda. Myslím, že je to taky další třetí že on si chce, jakože vydobit lepší prestupák, alebo prostě už rezignoval na spůr za to vidění. Já si myslím, že jsou tam jako dvě uh, scény. Uh, Conte je extremista a on prostě jde do extrému. Ano, tak ano, mě je extrémista, ale jde do extrému. <laughs> no, ok, extrémista mezi trenéry, takhle. No, <laughs> vím, že ty to asi chceš, vole, přihodit do politiky, ale tady jsme ve fotbale, že extrémista Tak to že extrémista, tak to vyzně velmi divně. Dobře, tak jako pro všechny, kromě tebe, který jako koukají na fotbal a ne na politiku, tak, Konte uh, Conte je velmi extrémní trenér, a ne, nebojí se jít za nějakou tu hranu a já si myslím, že on hraje prostě bank. Víš, že on, on hraje o všechno, on, je, on, do toho jde stylem, hele, buď se tam v tom klubu úplně všechno změní a já dostanu raketu v létě, anebo prostě odejdu, ale odejdu vlastně tak trochu si za mě dělá půdu pro ten odchod. Že vlastně je aby... slabý, alebo že ho počíval, alebo něco také. Jo, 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 přesně. Mm -hmm. A že to je, jo, to je to tenhle, kde nikdo nikdy neuspěl. A vlastně já taky ne, takže to vlastně není jako můj fail. Jinak, uh, z backstageu nám jdu teda zprávy, uh, že Conte odchádza, že potvrdili to všechny relevantné zdroje. Uh, co je backstage? No, Discord chat. <laughs> Cením backstage. Ano, takže uh, konkrétně Žehoš Samsa nám to píše z backstageu, tak... Nevím, aké teda relevantné zdroje, lebo já ja jsem to nikdy nikde neviděl, ani o Fabrici a že by se něco písalo, že fakt teda končí. Nějaké šumy tam asi můžu být. Mm -hmm. Ale jaké by se mám nějakou rozhodnout, tak povím těž, že teda konte končí. Asi taky jo, asi taky jo, no. Já ja si myslím, že že Leví taky má svoje ego a že to neskončí. Hlavně Conte, čtvrté město, mm, jako no, to je málo pro něho. No a hlavně čtvrtý furt nejsou, že jo? No to je, to je další věc. A další věc je ta, že... Jako, podle mě s tím týmom už je těžko urobit něčo viacej. To je za mě taky, za mě to je taky jako maximum, no. Hmm, on to je vlastně povedal, že co je vlastně to nejlepší, pro ten A vlastně rozprával, že možno je to nejlepší to čtvrté místo, no. Hmm, ale je to jako pravda, no. To je právě to. Jinak, uh, backstage vráví, že skončit dvakrát TOP4 není zlé. Ako ja že na Spurs to nie je zlé, zvlášť takéto konkurenci no, ale, na tímo, ale ono. otázka je ten konte prostě, že pre neho je to málo. Aspoň podľa mňa teda, nevím, jak to vnímáte vy toho konteho, ale no, ja to vním, za mě no, pre neho to, dvakrát čtvrté ne? miesto je, je má, akože možno povedať, že to je pekný vysok pre Spurs, ale kontext je určite mm. s, sám on ako osoba chce více, Ale tým nepoviem, že zlyhal ne. v tom Spurs, hej, keby skončil ne, dvakrát čtvrté. Ale proste jemu to nestačí. On chce bojovať o tituly. No, jako to, to je pravda, no. To je pravda, no. Takže jako dvakrát je, místo neje jakože neúspech, o, že poviem, že Conte byl neúspešný v Spurs, ale on se pro mňa, ten progres a jednoducho on se bojoval o ty tituly a zřejmě stále teda nie je spokojný s tým kádrom, hoci on si tam vybral jakože do zráčů, keď tak na to Pozrieš. Ne, jako jo, ale vybral, no, jako vybral jsem do zráčů, A spoustu z nich jako nedopadlo dobře, vysvíš a, a pro mě v té kabině to není ideální, Víš, je to vyjádření Richardisona a podobný. Lebo on právě dostal, jako, jako píšu chlapci, že vlastně dostal 200 mega, dostal Richardsona, dostal uh, mm -hmm. teda z Pedra Pora, dostal Bisumu, dostal Stopero, jakože zase dost, Romera, jako to dostal hráčov. je, mm -hmm. Otázka, že buď mu to stále nestačí, Mm -hmm. Nebo? Alebo, já nevím. Asi mu to nestačí stačí. Tak ono on jde hlavně o to, v jaký Pavli že na vině je konte, lebo že vlastně žádaně možné a že financie dostal. Že vzhledem na spurs dostal velké peníze. Tak jakože nestačí no jasně, to. Ale ne jako to jo, ale je to vzhledem na spurs. A teďka je otázka. Tak ale 200 je hrát v futbale, jakože pre každého je 200 dost ne, to jako jo, ale v porovnání s tím, co utratili jiný jako kluby. V Premier League, myslím. Kolko? Tak víš, že on, on, se potřebuje dostat na úroveň, jo, dejme tomu, City. Jo. jo. A na úroveň City musíš ten kádr pořád hodně změnit. Se podíváš na současnou úroveň jo, To Tottenhamu, tak musíš tam udělat hodně změn. Takže ty jakože, že chápem tomu správně, že dostat 200 mega za jedno leto je fajn, ale že prostě že on to vlastně potřebuje ještě víckrát dostat těch 200? No, za mě jo, tak když si podíváš, uh, sačí se podívat jako na United, kolikrát tam manažere dostali peníze a investovalo se jako prostě špatně. A teďka třeba ten Hák taky vlastně investoval v létě raketu. Hmm. Ale to neznamená, že vyhraje jako ligu, protože investoval 200 milionů. Že on vlastně stále v tom vlastně, že len dobíhat je mužstva. Jo, no jasně, pořád. To je jako, že víš, oč... no jako určitě. Mm -hmm. Protože ta, ta kvalita je prostě tady. A ty, aby si, ty, když máš, a, dejme tomu, City je tady, uh, Totnehem je tady. A díky kontemu se Tottenham dostal sem. Ale pořád jsou o nějaký dva, tři levly než to City a na to, to chce podle mě jako čas. No. ČAS a peníze. Mm -hmm. Protože ty podle mě musíš investovat do toho kádru. Mm -hmm. Ty ne, nemůžeš uh, s Dyerem tady chtít, uh, víš, že zastavit De Bruyne. Mhm. Mm Víš, když, když se podíváš, kolik stála obrana si že prostě, jedna, to, že tak furt to myslím, že, jedna věc. Jako no. povedal Jose Mourinho, že vlastně ta football heritage tam nebyla, Teda. Jo, tak nějak. Mm. Jo, zkusím s tím souhlasím, no. Ale jakože těžko, že každý, jakože viac za jedno leto. Jako je 200. No. Ne, to ne, ale já si spíš myslím, že to je i o tom, že oni možná čekali, že lepší výsledky, třeba vedení Tottenhamu, a řekli, no tak teďka v letě už dostaneš třeba jenom 80. Takže mm -hmm. Že to prostě koupíš jednoho hráče, možná no, dva, no. Co je málo? No určitě, pokud chceš doběhnout, protože ty dva koupí i všechny ty ostatní týmy, který se posunou a ty je potřeš doběhnout. Mm -hmm. Jo no. Takže jo no. Takže Conte ostatně. Zam, mm, za mě, odjde. Za mě, spíš, za mě taky spíš odejde. No. Za mě taky spíš odejde. Otázka kam? Ale někde určitě ano. Je yes, z Itálie. Real Madrid. Uh, kluku, kluku jenom pro Gabču střih tady, jo. Nemusíš mě zastavovat, já jenom potřebuji nahrát jednu uh, důležitou zprávu, tak uh, jenom 20 sekund pauza, jo. Tak. Uh, je třeba si uvědomit realitu, že Christopher Galtier a Luis Ocampos. Přicházejí uh, jako jeden balík. Takže nevidím budoucnost Paříže s jedním, ale bez druhého. Pokud se dočkáme odchodu jednoho z nich, s největší pravděpodobností odejde i ten druhý. Další skutečností je, že v létě musí uvolnit nějaké místo na svém mzdovém účtu. Již se zavázali k příchodu Milána Škriniára na volný přestup z Interu Milán. Mají prodlouženou smlouvu s Marquinhosem, která je téměř už podepsaná, a Marka Verateho, který už je i podepsaný. Pak tu máme vážný zranění Neymara a Kimpemeho, u nichž není zaručené, že budou v příští zóně opět fit, což ovlivňuje jejich postavení v letošním přestupovém okně. Je tu také Messi a Ramos, kterým končí smlouvy a situace kolem Ekitikeho, jehož půjčka se stane trvalou, pokud se Paříž kvalifikuje do Ligy mistrů, což je velmi pravděpodobné. Takže z finančního hlediska není moc prostoru k manévrování, a v tomto týmu není moc hráčů, který, které by mohli speněžit. Zřejmou výjimkou je Mbappé, ale dokud je pod smlouvou, Paříž uh, ho nebude chtít posunout dál, protože bez něj celý projekt padá na hubu. Je to nejkonzistentnější hráč v týmu a je to hráč, kolem kterého chtějí stavět. Uh, nevím vlastně, kdo to řekl. <laughs> to pravděpodobně bude iba zpráva z nějakých médií. Aha, ok. Hmm. No otázka je, jako já nevím, jak je na tom Paříž jako finančně, co se týče nějaký fair play, co se týče těchto věcí, co si můžou dobit, co si nemusí dobit. Tak v rámci fair, fair play tam mají jako... nějaké výdavky extrémné. No mají, no. Koho? No jako na platy, Tak že? nákupy, ano, ale zase jako, jakože na platy, ale za nákupy. Nekupovali nějakou extra. Ale za ní je predávali nějakou extra. No to pra, no, právě, no. Otázka je, kolik mají z těch marketingových aktivit, což otázka, kolik bude. A zase mají trojici Messi, Neymar, Um, BAPE, to je 200 milionů hrubom jako měli... ročně. No, platu. ale zároveň by, jsou to hráči, kteří by ale měli udělat i velký, uh, velký obraty v marketingu. To ano, to ano, určitě na přímo ano. Otázka, že možno, když tam máš až takto troch, takže vlastně, jako je ten efekt vlastně boostnutý jedním a druhým a třetím, že vlastně, či by nestačili je dvaja. Mm, jako stačili. Asi, víš, jako to myslím? Takže když no. tam máš Messiho, tak vlastně toho Neymara ne. potřebuješ až tak, že by si... kolko ti búsne ten... Jaký podíl ti přidá ten Neymar například? Mm, mm, asi mm. malý, ne? Jako za mě asi taky no. Mm. Ale tak ten už tam je, no tak si tím no, jasný, s tím už nic No jasně, neděláš s nic. Jinak v souvislosti s že oni vlastně cez víkend prehrali proti René 2-0. Já no. jsem ja každým dalším zápasem přesvědčený, že Messi nepodpíše. Každým dalším, že jednoducho... Nie je jako nasvědčuje tomu všechno, no ale jakože je právě, no ne, nebudeme dneska, nebudeme, řešit, si ho, řešili jsme ho minule, ale jako jsem sám, jsem sám že jakože uh, jestli nepodepíše, tak kam půjde. No právě, no právě. Uh, takže jak si musíme ještě mohli tak dostaneme na Hero Hero, to je zase další věc, ale jednoducho to pe, že já jsem si právě myslel, že když přišel jakože nějaký uh, športový reagitel nový, který má nějaký projekt za sebou, že přišel vlastně do si světového nového manažera, že vlastně Pejže se fakt nikde posune a suma sumárov oni působí ještě, a která odrátame si ten fantastický úvod, tak oni působí s mm. tam ještě horší jako minulého roku pod Početínom. Jo, that's a fact. Hej, jako dobré, úvod To přináší i otázky, jak moc to byla vina početína, že jo? No právě, no tak na to už se zpět nikdo nebude že početína už bude prostě disovaný. <laughs> Vždycky, vieš, že to mm -hmm. nezvládl, ale mm -hmm. že ako do, no ale nemal World Cup a podobně, že majstroda sveta to ovplyvní a tak ďalej a tak ďalej, ale fakt, keď se na to pozrieme, tak jakože kam sa peje, že opäť posunul za ten ďalší rok? jakože nikde. No jsou na tom hůř ještě. Ještě horší jsou na tom. A to minuli dobré je. peniaze na tu zálohu, hej, že Sanchez, Vityňa, Fabian Ruiz, a prostě přišlo vela hráčů. Čiže... Je to tak? Já nevím, pro mě to pay, že je fakt frustrácia a zklamaně. Ne, yeah, ne, yeah, Já z nich nemám vůbec dobrý Já to dobrý říkám, potřeď. že to je neúspěšný, Neu... mě to je prostě neúspěšný projekt. Totálně neúspěšný projekt. Mhm. Mm to je až neuvěřitelné, jaký mám zlý pocit. Ako možno stále to jsou nějaké dozvuky té ligy majstrov, ale je to no? normálně tak člověk uvažuje triezvo, tak se vlastně pýta sám seba do budoucna, že vlastně kde že chce patřit. Aha. Že prostě už jsem taký, že jaká je vlastně budoucnost Je hmm. Jako ligu vyhrajou, jo, ale za mě, když tu ligu vyhrajou, tak to bude stejně extrémní negativita, že jo. No. to není ten cíl, který oni mají. Jejich cíl není vyhrát Ligu mistrů. Teda oh, Jejich cíl je právě vyhrát tu Ligu mistrů. No dober, ale víš, vyhráš to raz, ale prostě oni to chcou vyhrávat asi pravidelně, alebo chápeš? No jednak to chtějí vyhrávat pravidelně a určitě se chtějí dostávat minimálně do semifinále finále, že? No. Zase, že oni pravidelně se chtějí dostávat do semifinále prostě. A s tím, že jednou za často vyhráš. No. Ale pravidelně by v semifinále. No a tak jak v semifinále reál. byli dvakrát. Raz vyhráli, No. To je hrozně málo. No jasně. A tam je prostě obrovský problém toho, to podle mě prostě nedomysleli v, v té Paříži, že nebo si možná mysleli, že to bude jednodušší. Že víš, že nakoupit hráči, že budou hrát a bude všechno v pohodě. A oni prostě nedomysleli to, že, že ta Ligue nemá žádnou atraktivitu, atraktivitu, publicitu, vlastně nic. Hmm. A tam jakože už Bundesliga je na tom špatně, co se týče nějakého docenění těch hráčů. Ale v League One už to vůbec jako nikoho nezajímá, kdo tu ligu vyhraje. Já vím, zajímá to nějaký ty místní tam, super. Tak to zajímá 300 tisíc lidí, no. Mm. Takže, ale to je prostě hrozně málo, no. A celosvětově to prostě lidi nezajímá. Lidi to je doložený čísla. a lidi nekoukají na League One oproti, když to srovnáme prostě s Premier League třeba, tak jako v vozovkách na, na vám podle mě kouká jako plus minus stejně lidi jako na druhou anglickou ligu. Ako, bylo by zajímavé, když přišel fakt nějaký investor do té francouzské ligy. No oni to, oni prostě nutně to potřebují. Oni potřebují, Paříž to potřebuje. Mm. A zároveň tam je problém, že tam prostě není taková historie, víš, jako že když prostě Paříž, nebo když veme, že Barça Real, tak prostě víš, že tam máš tu dlouhou historii, nebo AC Inter, víš, že máš tam tu dlouhou, a Juventus ještě, a máš tu dlouhou historii, tak je to něco jiného, než když teďka přijde investor a v jak předtím byl investor v Monaku. Ale Lyon a Jako, jako, jo, pomohlo by to týhle, jasně, že jo. to, furt, to jsou týmy, které jsou velký v rámci té Francie. Ale celosvětové, co znamená Marseille celosvětové, nebo Lyon? Tak nie je veľa, ale by že ono, by sa, vieš, ono by sa to aspoň začalo riešiť, vieš, to je jako ako z Newcastle. Jo, vieš? to je aspoň něco, že... no. Kňuka má nějakou historii, zase nepovím, že nie, ale prostě Lyon v rámci tej svojej súťaže má nejakú veľkú historii, že větší ako asi Newcastle v rámci Premier kápeš? Že ak by uh -huh. prostě umelo to doslova vybudovať, no. Mm, mm, mm. To by bola pre mňa taká dosť veľká záchrana pre celý francouzský futbal a vlastne aj pre PSG. Jo. Aby im prišiel poriadny no, tak, to potrebuje, no. Jo, Paříž to prostě potřebuje. No. Baríž to potřebuje. Lebo oni můžeme se rozprávat, že na nich Marsi ztrácí 5 bodů, alebo tak, ale oni potřebují nějakou marketingovou mm, atraktivitu. Jo. A lebo akože Marsi s nimi celkom drží krok, zase nepovím, že nie je 7 bodů, alebo kolko tam je aktuálně, ale oni prostě potřebují přilákat hmm. prilákať fanoušiku do tej Ligue a prilákať ich ideálně nie cez PS, ale cez někoho jiného. Lebo ako náhle by tam Asi už tak, bol další no. ďalší tým, ak to tak to hnusne povedať, tak mm -hmm. už by to bylo také, ty vole, tak hrajú s tým Lyonom, kde, ja neviem, za Lyon hrá ten a ten a ten a ten, chápeš, že prostě, ty vole, tak to bude prostě francúzske derby, hej. Yes, yes ale, yes, ale ako náhle to bude iba také, že Marseille vybuduje raz za 4 roky dobré, dobré a konkuruje PSG a potom to vlastně aj tak sa rozpadne, tak to nie je pre nikoho atraktívne. Ale keby tam niekto dokázal vybudovať mm -hmm. fakt veľký klub vo Francúzsku, tak by to byla jazda a bylo by to velmi dobré prepé, že? Takže doslova... Ale mě by to zajímalo, no, ono, ono i když si vemeš Bundesligu, jo, tak letos prostě Bayern, já se vědím, na tabulku, ale tri body ztrácí, prostě... bod, alebo tři, já jsem si jistý. No... no Je druhý já to, aktuálně. Já to, já, to, já to hned najdu. Prohráli s Leverkusenem teďka o víkendu a se ztrácí bod na Tottenham, teda na Dortmund, sorry. <laughs> Idiot. Ztrácí bod na Dortmund, uh, Union Berlin už ztratil, ten už ztrácí, tady pět bodů, no, to už je dost. Ale ztrácí bod na Dortmund, ale vlastně, když to řeknu, tak to vlastně jako ani není nikde nějak řešený. Já si pamatuju Do Dortmund pod klopem a tomu Dortmund všichni fandili. Jo, ale to bylo jako přijde... to bylo úspěšné mega v Evropě, víš? Finále no, lidí, no. maestru, to je velká věc. Je to dost možná tím, no, protože a možná, že kdyby Dortmund šel dál v Lize mistrů, tak se to taky bude třeba řešit jinak, nebo a Dortmund, bude se to víc hype Dortmund byl velmi atraktivné můstvo, jednak skrz herný prejav mm -hmm. a jednak skrz těch hráčů. Že tam byla prostě tam bylo prostě fakt velmi veľa talentu mm. a prostě zajímavých hráčů na sledování, že prostě tam byli ty, ty prostě v vtedy mladí kluci, či už to bylo, nevím, Gundo, mm. Jo. Potom přišel neskôr Royce. Uh, prostě Kagavovia, Hamels, že to Hamels, a prostě. To, fakt to bylo také to mužstvo. vzpomínám si, tam byly vlastně ty beci ještě Pišček tam bo, Byli taky ty mladí hráči, kteří prostě zrazu vnice. prišli a půtali pozornost. Takže mm -hmm. toto tak celkom dost nahrávalo tomu. Jo. A, plus toho, taky a to si ty... pamatuju, že tehdy se to fakt řešilo. No a to asi bylo i těma úspěchama v Evropě, no. Že tehdy se fakt řešilo, že, že Dortmund jako jednak vyhrál a... Ale teď mně přijde, že Bayern jako je druhý. Máme vlastně 9 kol do konce Bundesligy a vůbec nikdo to neřešil. Lebo taky ten hype okolo té Borussia Dortmund úplně vyprchal. Hm. Vtedy, bylo, vtedy doslova byla Borussia Dortmund něco také, jako Atletico Madrid. Jo, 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 to je dobrý. Akorát chtěli hrát fotbal. Ano, ale to je úplně něco nové pro nás. A s zajímavými hráčmi, že takisto Atletico, keď vlastně ukázalo se vo světě, že Atletico Madrid, tak tam mali presně takovou generaci těch zaujímavých hráčů. Já nevím, teraz nepamätám si to hrál v Atletiku v roku 2012, ale byli tam hráči, kteří si chcel vo To boli přesně, kteří si chcel vo svého mužství, chápeš? Alebo minimálně si no, tak ten mladý talentovaný, alebo něco, tak si sledoval. Ale potom, hmm, jak to vlastně jde hmm. ide od tu sezóny, ty hráči podchádzají a už je to také otrepané, potom se urobí nějaký neúspěch, tak už se straky taká ta atraktivita toho mužstva. Čiže aj to možno byla nějaká, další věc, která vlastně hrála v prospěch Borussia hmm. Dortmund. Je to možný. Ale no, si mě to Já přijde... ja už jsem byl fanoušek United a tedy vlastně veľa lidí v mojom okolí začalo fangit Borussia Dortmund. Taky Právě kvůli Práve třem tým prvým dvom, trom rokom. Že prostě byl ty vole, tak jo, tak a nie, Borusci, vieš. Otázka, že koľko teraz přijde fanoušek k Borussi Dortmund? hrozně málo. Hm, No jasně, nemají jako důvod vlastně no. no. Není tam nikdo nebo ni, nic, co by jako vysloveně táhl. No. A ale už máš prostě na nich takovou nálepku, že tady byla borusy Dortmund taká, že no, tak možno teda se udrží a někoho predají, že se budou držet top, ale vlastně teda už hmm. všetci vědí, že ten hráč přijde do Borussia a že 100% odjde. Jo, Tady to vlastně byla nějaká nová generácia, přišla a asi byl taký, že wow, ty vole, ty, jo, tak oni jsou fakt skvělí. Ale už keď mm -hmm. potom se ti odchádza, tak už si pověš, no, tak už k tomu týmu moc vzťah neurobím, no. Já ja, souhlasím, no. Mm. Souhlasím. Uh, El Clásico. Thibaut Courtois mm -hmm. povedal. Musíme být úprimní. La Liga je ztracená, Hoci budeme bojovat až do konca. Barcelona by musela prhát 4 zápasy a my bychom museli všechno vyhrát. Nič že je nemožné, ale pravdou vie, že je to velmi ťažké. Sergi Roberto. Ligový titul? To sa nedá povedať. <laughs> Do konca sezóny zostáva odohrať ešte veľa zápasov a Real nikdy nemůžete považovat za mrtvý v údzovkách. 12 bodov náskok, který je ťažké stiahnuť, ale všetko závisí od nás. Som šťastný z víťazstva z toho, že jsem mohl pomôcť gólom. Aj Frankovho gólu, aj z Frankovho gólu bol to sviatok. Frankovho myslím samozrejme Caseyho, co vravíš na 12 bodový náskok Šaviho Barcelony? Šaviho <laughs> Barcelona, výborný. Ne, je to samozřejmě skvělý pro Barsu, uh, já jim to přeju, přeju to Šavimu. Vyhrali ty titul? A... Jo, teď už jsem jako úplně přesvědčený, že jo. 100%, určitě, hmm. jasná téma. Jo, Tam mě jako kdyby ztratili tohle, tak už by to byl velký skandál. to je jako to, nevím. Kolku tam ostává těch zápasů? Chceš se vsadit? Nechcem se vsadit, jsem kreten. Barca versus všichni ostatní týmy, máš do Barca, 19 týmů, že jo? Jo, úplně, to je tak dobrá stávka. <laughs> Kolko tam je tých kul? Cool. Uh, 26. 12 dokonce. 12 dokonce. Musí osem 8 vyhrať. mm nás Keďže na skore zrejme budú Aspoň tak vyzerá. No. Tak to 8 zápasov by asi mali vyhrať. Eko to by určitě mělo. To je asi rozhodnuté. No. Ty ale iba 9 gólov dostala Barcelona. To je neuveriteľné. v rámci... Ako reál budeme rozoberať v rámci Hero že ako to vlastně pokračovali a jako ich hodnotíme. Ale Ako by si znotil aktuálnu Barcelonu, protože mali jsme ich jednak vidět v porovnání teda v rámci Ligy majstrov, to je v úvodě sezóny kde vlastně nepostupili z skupiny. Mali jsme ich vlastně možnost vidět v, v rámci Evropské ligy proti United, který byl rozbehnutý. A vidíme jich vlastně, že porážek i ty velké mužstva, a že v La Ligě jim to vlastně stačí. Tak jaký jsou mm -hmm. tvoje pocity z aktuální barcelony. Budeme o robiť další týden podcast, takže se na to můžete těšit, už mm -hmm. máme dohodnuté. Ale aký má z toho vlastně pocit, že? Ako vysoko vlastně hraji tu Barcelonu, protože vidíme, že dokážu porážek Real, hmm. který vlastně měl roku vyhrál Ligu a keď... Jako já bych neřešil tu skupinovou fázi, uh, protože to za mě bylo na začátku sezóny, Barca se posunula si myslím. OK. Takže tu já bych vynechal Tak Takhle hodnotíme a... jako celou sezónu, v rámci ligy hodnotíme celou sezónu, nehodnotíme iba. No jasně, no jasně. Uh, jako jo, ale když se bereš, jak se nějak posunuli, tak ten ten úvod byl takový, že jasně to bylo velmi neideální, ale co, co se dá dělat, že jo? Že jakože určitě to nebylo pozitivní. Na, na druhou stranu jako Inter by jasně měli, měli přehrát a měli by postupit a za mě to je i jako nechci říct úplně ostuda, ale vlastně je, že ne, nepřešli jako přes Inter. Tak ale Inter ale stupu, studia, ale to stupá... má jistro, pozor na to. No jo, ale tak si, vole... To je humor. Když nemůžu být sem. Okay. Možná to Inter vyhrá, jsem jako mrad. píše Kamil. No. Yes. <laughs> Takže vlastně to bude výhovorka, je, že no, tak Barca to na vypadla, ale vyhrala jako, s tím, kdo je vlastně vyhrál, no, s majstrom. Ne, asi. Ale teraz vážně. Uh, no takže takhle, abych to jenom zkrátil, tak uh, já hodnotím Barsu jako momentálně vysoko, uh, to, že samozřejmě porazil United, tak je, je jako příjemný pro mě jako pro fanouška United, ale zároveň je to prostě jenom dvoj zápas, zároveň uh, je potřeba říct, že v té odvětě Barse chyběl střed hřiště, na druhou stranu se United chyběli v prvním zápase Pracně hráči. Tak. Takže asi, ale zase nebylo to žádná jako dominance, víš, nebylo to žádný, že by United přejeli, byl to relativně vyrovnaný zápas. Ale United byli lepší zápas, v Jo, jo, byli, byli, ve, ve kterým jako byli lepší, ale nebyla to žádná jako dominance, že by je úplně zničili a tak. Mm -hmm. Takže, nevím, asi jako vysokou momentálně, no. A není to tak, že bych je řadil na úroveň třeba City Liverpool minulý rok, to Ne ale řadíme vysoko. Mm -hmm. no, já těž. Ale je to také pro mě taká záhada. Přiznám se trošku. Někdo. Mm -hmm. No lebo na jedné straně vidíme Barcelona, která si v Evropě absolutně nevě poradit vlastně so supermi. A teraz mm -hmm. nevím, že byl slabý super alebo něco, ale fakt ty výkony jednoducho boli slabé. tam oni vlastně za dva roky Barcelona, jak se nemýlím, vyhrála iba proti Plzni v Lige Maestrov. Nič proti <laughs> <tototivý> <totiv> no, Plzni. Plzeň, už je za Spartu v Lize, bo to už je špatný. Jo, nevále. a právě ještě myslím, že Plzeň jim dala nějaké góly, jak se nemýlím. No určitě, Sikora dával tam. No, dokonca. Na Barce. Takže mi to přijde jako velmi zajímavé, že jednak vidíme, že prostě fakt Barcelona ty poslední dva roky fakt v Evropě jednoducho, či už to bylo pod že ten konec té Ligy Maestro v minulé sezóně, alebo teraz, že fakt je bědna a potom v té španělské leg ani nedostávají prostě góly a jsou fakt dominantným ústvom, minimálně už mm. keď nie aj výkonovo, tak minimálně výsledkovo. Za mňa som tak mm. jako ťažko se mi to nějak chápe. A potom tu máš Real Madrid, který dokážu vlastně trikrát po sebe porazit, mají na nich 12 bodový náskok a potom vidíš jako prostě Real príde a on tu Ligu majestru vyhrá. <laughs> Fotbal nemá logiku v tom je to krásný. No. Že teda prostě dál přijde vyčape Chelsea, potom vyčape náhodou ještě Bayern, budu vo finále, když to si ty vole, tak potom děje je ta Barcelona, ty vole, když oni jsou tak skvělí. Mm -hmm. Že mi se Barcelona Mělom, ta Barcelona fakt velmi těžko zarazuje. No. Mm. A to na druhou stranu může říct si o Arsenalu, který dominuje Premier League a pak vypadne se Sportingem. Ja, jasné, ale víš, to je Barcelona, jakože že kušetké úctě. Jako jo, ale momentální Arsenal je taky výborný, jako víš, a, a prostě víš, já vypadnu ze Sportingem. Já vím, že některý hráči tam byli náhradníci, ale spoustu z nich náhradníků, jako ne, no, spoustu z nich náhradníci nebyli. A víš, a taky prostě vypadla a neznamená to, že jako moment, že, že, jsou špatný. Já nevím, ta Evropa prostě to, jak to je na ty dvojzápasy, to se hodnotí hrozně těžko. Je tam prostě fakt rozhodně ta aktuální forma. Za mě nejvíc vypovídající je ligová soutěž. A v momentě, kdy nemáš mezi těma top týmama ligovou soutěž, tak to podle mě nikdy nebude odpovídat jako tomu, kdo byl za ten rok nejlepší. Aby si zjistil, který tým je nejlepší na světě, musel bys mezi těma týmama mít vzájemný dvojzápasy a každý s každým. A mít bo prostě bodovou tabulku. Prostě ligu. Má platit a se na nejzistit. to, aby byla v semifinále ligy majstrou? Vím, tak je to zblbá otázka, protože uvidíme to možná v semifinále Jáce Miláno, ale právě a je to, je to o losu, je to hodně jo, o losu. Jasná, ale rávě, určitě, jo. tak nejako, ješ, prostě vždycky si pověš, že jo. každý tým má nějaké přibližně místo, kde by se mal pohybovat, povím to, že aktuálna Chelsea v čtvrtfinále, ch chápeš, jak to myslím, tak přirozeně někdy očekává, že se ten tým dostane a pověš, je to OK. Semifinále je podle mě reálný. Mm. To je podle mě reálný. Tak to už je ale hodně dobré, tým pádom. Jo, jo, za mě je to jako reálný, ale... Asi bych dal týmy, jakože víš, dal bych předně. City, Bayern, United, no, no, a... Real. Real přední, však jsou druhý? To jo, ale v Lize mistru bych je dal předně. Okay jako jsem říkal, Bayern, City, Real. No a na to čtvrté místo tam podle mě těch týmů je Ranec. Jako uvidíme, jak na tom bude Arsenal, že ho dokáže zopakovat příští rok. Uh, Liverpool se zase zvedne, otázka, co se stane s United, otázka, co se stane s Paříží a ta Barca. A podle mě na to čtvrté místo je tam na to jako čtvrtého semifinalistu je tam podle mě třeba 5-6 týmů. Mm -hmm. A myslíš, že se někdy Barca dokáže posunout? Lebo já som práve dneska robil video o tom, že ako sú na tom, že aká je fair play v případě Barcelony. A opäť sa javí, že nebude priaznivá. Navyše je velmi malá šance, že Víš, jak ako oni získali vlastne tie peniaze? Tuto môžeme dneska ukončiť tuto tému. Mm -hmm. Že vlastně, no, finanční páky. No. no, finančné páky. Že teraz, market predali to Barca Studio, za 100 milionů, a když 100 milionů představovalo 5 vlastně ich celkového nějakého príjmu, obratu, jako vlastne toho celkového tej sumy, kterou disponují, ke tam takto povedať. Tak vlastně z těch 100 milionů mohli do finanční fair play previesť třetinu. To znamená 33,33333 periodického. A vlastně těch 33 služí na to, že to jsou vlastně platy ročné v hrubom, podotýkám, plus vlastně amortizovaná čiastka z prestupu. To znamená Lewandowski za 40 na 4 roky 10 miliónov. To znamená, že ak má Lewandowski plat 10 miliónov, 10 stál, akože amortizácia, keď to rozpočítáme děleno kontrakt, tak vlastně Lewandowski ich stojí do toho ich finančného fair play v španělské lige protýkal, nebo to je iné. Španielskej lige ako v případě prípade UEFA, tak vlastně zaplatili 20 miliónov. Ano? Jo, a je to, je to 30. Protože on má plat 20. Jo, to som, ja som iba striedal, hej. Jo, chápu, chápu, no. A okay. hovorí se o tom, že v případě Barcelony už boli vyčíslené prvé kalkulácie, oni se sa samozrejme vždycky menia, tak by nemusel byť vôbec velký a vlastně Barcelona nemůže do nekonečna rozpredávať ten majetok a získavať právě ty tretiny alebo štvrtiny. Chápeš ma, že ty nemůžeš prostě vždycky predávať niečo, že Barcelona ne, nevlastní do nekonečna podiely v Barça Studio a neviem, kde všade. No jasne, no. Takže... A tým proste sa obíráš o budoucnost. No, že oni predali, získali peniaze z toho finančného fair play na teraz, ale otázka je, že vlastne koľko bude moct Barcelona investovať toto leto. Lebo oni môžu no, ještě předali. ešte A predať. hlavne i dlouhodobě. víš, no, i dlouhodobě. No. A problém je ten, vlastne v prípade finančního uh, finančného fair play v Španielsku, on funguje úplne inak ako, ako v prípade FA alebo UEFI, že vlastne tam sa neberie ani to, že uh, anglická alebo anglická spadá vlastne že doslova po UEFA, že ak splníš pravidla e, finančné v UEFA, tak splníš aj v FA, hej, dá sa povedať. Mm -hmm. Ale španělská funguje úplne inak, a oni ti nastaví vlastne ten finančný strop, koľko môžeš minúť. Ale v prípade mm -hmm. španielskej ligy oni nepozerajú na ty príjmy, ktoré si mal v minulých rokoch, ale oni pozerajú na príjmy do budúcnosti. Mm -hmm. Hej, čiže oni pozerajú na to, že vlastne ako proaktivně jdu, že ak je předpoklad, že ten tým vlastně v nejbližších troch rokoch má nějaké slabší sezóny, alebo prostě sponsoring upadne, chápeš, má, a tak dále, a tak dále, mm -hmm. tak oni mu vyčíslí ten nižší platový strop a ty nevíš manévrovat, hoci ty už ty peníze máš. V Barcelona aktuálně může povedat, že peníze má, lebo vlastně ty krátkodobé dlhy vlastně splatili. Otázka je, yeah. že oni nemají finanční strop od La ligy, protože ich príjmy aktuálně prostě nie sú tak velké, aby sa tam mohli pohybovať. Aha. A otázka teda, že ako sa dokáže vlastne Barcelona ďalej pohnúť? To je akože veľmi náročná otázka, protože oni nemôžu hmm. do nekonečna predávať ty svoje uh, Barsa Studio a neviem čo všetko, len aby získali ten finančný strop. Chápiš ma? Uh -huh. A ďalšia věc. No, ty, to bude zajímavý. Ty keď predáš nejakú Studio, která ti ročně generuje asi nějaké príjmy, ale my je to tvoj nějaký majetok, tak vlastně ty se oberáš časti aj o zisk možnost tohto. No jasně, že jo. No jasně, že jo. To je právě otázka, že ty jako my neřešíme ani co bude za rok, ale potenciálně co bude třeba za 5, 10, 15 let. Jako nevím, či to se Studio něco generovalo, alebo to byl iba majetok. Ale každopádně, aj tak se toho majetku zbavili a vlastně oni ho nemůžu predávat do nejkonečná. A teraz, kolik roku ještě bude trvat to obmedzení, dá se pro La že jim budu dávat takýto prísný platový strop? To může být rok, ale to môže byť 5 nesmí. rokov. Lebo oni no boli v pekných nemož. sračkách finančných. Uh -huh, uh -huh. A ako sa ďalej dokážeš posúvať s takými obmedzeniami ďalej v rámci Európy, keď ty potom vidíš, Služíte, ako príde no. Anglická liga, kde to vôbec takéto veci neriešia a prostě sa utrácajú milióny. Ako Barcelona nemůže uh -huh. být odkázaná väčšine iba na voľných hráčov. Uh -huh. Lebo ako tam je voľný hráč, tak OK, chápeš amortizovaná částku, neriešiš, iba plat riešiš. Dáš im 3 milióny, no. lebo sú šťastní, že sú za Barsu a je to OK. Ale posunúme takýchto hráči akože na európsky level? Takže Barcelona, fajn, super, prvé miesto, velký progres, rešpekt Čavimu, aby sa, to, aby sa niekto povedal, že ho, ho nespomínáme, ale ako stále ta budúcnosť Barcelony je pro mňa vo velkých otáznikoch, zvlášť pri neúčasti v Lige majstrov. V tých pokročilých fázach. Co jsem s tím, no, je to tak. Takže ta Barcelona, sice titul vyhrají, ale ta budoucnost je podle mě stále s velmi velkým otázníkem. Tak hovoria fakty. Neře neřekl bych to líp. Tak hovorí fakty a tak hovorí velko. Vidíme se při dalším podcastě. Yes, takže děkujem všem, kdo jste koukali. My se teďka přesuneme na Hero. Velko, jaký témata budeme probírat na Hero? O, chcel bych nějak zapojit samozřejmě lidí, že do nejakých otázok, aby sme mali dali im aj nejakú mm -hmm. nejaký priestor, pretože vlastně ten posledný podcast o že tam bylo nějak kratší to hero hero, takže chce mi zapojiť nejakou otázkami, aby jsme, takže nejaká voľná téma dá sa podať. A potom hlavně ten Real Madrid, ktorý sme nerozobrali v prípade. Uh, vlastně toho klasika El Clásica celkovo tej La Ligy, že vlastně kam smeruje aktuálny Real, ak sme máme pocity. Pozrieme sa na nějaký ten Neapol a máme tam ešte nějakou tému, rýchlo to hľadám, rýchlo to hľadám, naskrolujeme si to. Uh, Ronaldo v reprezentáci Ronaldo v reprezentáci, mm -hmm. otázky plus ještě nějaké špekulácie tu jsou nachystané OK, ok, tak jo uh, budeme rádi, když se k nám taky připojíte na herohero.co fotbal netradičně, odkaz máte v popisku pod videem výborná Mám Discord my vás... komunita <laughs> yes, to fakt se jes a my se na vás těšíme u nějakého dalšího podcastu tak se zatím mějte, Ahoj. ahoj